Dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení spoluobčané. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním zasedání zastupitelstva města Hoštky číslo 13/2017. Dnešní zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona 128/2000 sbírky obcích v platném znění. Informace podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona obcích byla zveřejněna na úřední desce města Hoštky od 8.3.2017 a současně byla tato informace zveřejněna na elektronické úřední desce. Z prezenční listiny vyplývá, že je přítomno 14 členů zastupitelstva, chybí pan Chvalina, třeba se ještě dostaví. Nicméně zastupitelstvo je usnášení schopné podle paragrafu 92 odstavec 3 zákona o obcích. A ještě vás musím jako vždy upozornit, že ze zasedání zastupitelstva města pořizován audiovizuální záznam. Dalším řízením zasedání pověřuji místostarostu obce pana magistra Radovana Rígra. Děkuji, dobrý den, vážení zastupitelé, vážení občané. Prvním bodem dnešního zasedání je jako vždy volba pracovních orgánů našeho zastupitelstva. Za zapisovatele byla navržena paní Jiřina Bláhová, za ověřovatele zápisu pan Vladimír Drož a paní Jiřina Bláhová, do návrhové komise jako předseda pan Martin Španko a dále pan Zdeněk Buřil a pan Milan Chvalina. Takže Zdeňku. Jo, místo pana Chvaliny. Takže místo pana Chvaliny je navržen pan Zdeněk Voldřich. Takže prosím předsedu návrhové komise o první usnesení. Usnesení bodu 1, 2 a 1, 3. Zastupitelstvo města schvaluje obsazení pracovních orgánů ve složení. Zapisovatel paní Bláhová, ověřovatelé zápisu inženýr Drož a paní Bláhová, návrhová komise Martin Španko předseda, členové Zdeněk Buřil a Zdeněk Voldřich. Kdo je pro, prosím? Děkuji. A následuje bod číslo 1.4 našeho programu kontrola usnesení ze zastupitelstva města číslo 6/7/2015 a ze zastupitelstva města číslo 9/10/11/2016. Prosím pana starostu. Jak můžete vidět na plátně, tak nám zbývají splnit dvě usnesení zastupitelstva číslo 6 a číslo 7. V čísle 6 je to směna pozemků z povodí Mohře, to už jsem tady komentoval několikrát, prostě tam to má určitý proces a trvá to všechno nějakou dobu, než se připraví geometrické plány a než se připraví smlouva, takže to tam ještě asi chvilku bude. Zastupitelstvo města číslo 7, to jsou dvě smlouvy připravené na odkoupení pozemků. Jedno je to vedle sportáků, pan Hájek, a jedno je Kavina Lacková, kteří, pan Hájek se, mluvil jsem s ním před 14 dny, zatím smlouvu nehodlá podepsat, protože nemá za co utratit peníze a dědici zatím taky ještě přemýšlí, jestli ta cena je dostatečně vysoká. Nabídli jsme jim 12 korun za metr čtvereční. Ze zastupitelstva města číslo 8 byla všechna usnesení splněna. Zastupitelstvo města číslo 9, tam je připravená smlouva,
teďka dochází k podpisu, to jsou Novákovy výměna pozemku, zastupitelstvo města číslo 10, tam je to v různých fázích rozpracovanosti, prodej části pozemku, je vyhotovený geometrický plán, připravuje se smlouva, odkoupení záhradní chatky, tam je taky příprava smlouvy nebo smlouva už je připravená, zastupitelstvo města číslo 11, tam jsme požádali o převod pozemku do majetku města, je to bod 7273, tam zatím čekáme na vyjádření. To je všechno k těm usnesením, která nejsou splněna. Takže prosím zastupitele o připomínky. Pan Šenfeld. Já bych se chtěl jenom pozastavit nad tou cenou, kterou tady pan starosta říkal ohledně ceny pozemků u pana Hajka. 12 korun za metr čtvereční. To nebylo u pana Hajka. To je Kamina. U Hajka je kolik teda ta nabídka? 400 korun za metr čtvereční. To už jsme tady diskutovali. No, říkal to Hajka, proto jsem na to reagoval. Já jsem byl o dědicích ve 12 korun. Je to vyjasněno. Můžeme dál. Takže přecházíme k bodu číslo 1.5. Usnesení. Děkuji. Usnesení k bodu 1.4. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o plnění usnesení ze zastupitelstva města číslo 6 a 7 2015 a usnesení ze zastupitelstva města číslo 9, 10 a 11 roku 2016. Bude to prosím. Děkuji. A následuje bod číslo 1.5 našeho programu a to jsou připomínky k zápisu ze zastupitelstva města číslo 12 roku 2016. Prosím opět pana starostu. No, je to o tom, že připomínky a námitky k zápisu číslo zastupitelstva města číslo 12/2016 nebyly vzneseny ani námitky, ani připomínky a zápis je tímto schválený. Tak. Jelikož k tomuto bodu se usnesení nepřijímá, takže pokračujeme bodem číslo 1.6 a to je schválení programu dnešního zastupitelstva, to znamená zastupitelstva města číslo 13 roku 2017. Takže prosím, tak zastupitelé dostali program písemně, byli tam ještě od toho prvního byly tam ještě drobné změny, doplněné 8.9 a byl tam doplněn jeden bod 7.2 vzdání se původního práva na parcelu číslo 262/13, to je sklípek. Nicméně program byl vyvěšen tak, jak ho mají zastupitelé před sebou, a jak je vidět na plátně. Má někdo připomínky k tomuto bodu? Pan Schenfeld. Já bych vás chtěl požádat, abychom vypustili bod 8.8 zpráva o činnosti kontrolního výboru, protože já jsem nebyl přizván k žádnému jednání kontrolního výboru, kde by se takováto zpráva projednávala. A ne, ne z těchto důvodů, to by nám tady musel říct předseda, ale jelikož tady není předseda kontrolního výboru, tak z těch důvodů to můžeme, jak si myslím, přesunout, protože na to by musel povědět on, jak se scházejí, tak si myslím, že z důvodu, že tady předseda není něco, který nemá takovou, nemám námitky, ty rosy, jako se Nebo můžeme počkat, jestli teda přijde, v případě, že nepřijde, jsme tam pak o tom měli hlasovat, takže nevím, jestli to chcete zdržovat program, potom... Je to
Návrh usnesení. Návrh usnesení je co? Návrh usnesení, počkáme, jestli přijde pan Chladný. Ne, vypuštění bodu číslo 8.8 zpráva o činnosti kontrolního výboru. Usnesení k bodu 1.6. Zastupitelstvo města schvaluje vypuštění programu. Zastupitelstvo města schvaluje program bez bodu 8.8. Zpráva o činnosti kontrolní výbor, kde je poprosím. Já mám technickou poznámku k tomu, tam by ti mělo být nadiktováno teda znění. Navrhovatel by měl nadiktovat znění usnesení. Píšu. A nebo ho předložit písemně dle jednacího řádu. Já můžeme dát. Tak, takže pokračujeme již podle schváleného programu. Je tady pod číslem 2 blok informací k rozpočtu a hospodaření města za roky 2016 a za část roku 2017. Takže bod číslo 2.1, rozpočtové opatření číslo 6 roku 2016. Prosím pana starostu. Rozpočtové opatření číslo 6 se skládá teda z příjmů a z nějakých vydání. Poslední zastupitelstvo města bylo 21.12.2016. Do konce roku přišly ještě nějaké faktury a transfery, takže ty obsahuje toto rozpočtové opatření. Na posledním zasedání jsme si odhlasovali, že se udělá v podstatě taková ta administrativní činnost, takže se nevyčerpané výdaje z roku 2016 převedou do finanční rezervy města. Je to v podstatě jenom administrativa, protože ty peníze fakticky z těch účtů nikam nejdou. Ty zůstávají na účtech a pokud je chceme utratit, tak je musíme mít zařazený do rozpočtu a zařazujeme tam rozpočtovými opatřeními. Takže fyzicky jsou stále na účtech a to, že jsme ty nevyčerpané peníze v úvozovkách převedli zpátky do rezervy města, tak je to opravdu jenom administrativa. Takže tam vidíme, že tam přišly nějaké peníze za závlahu, za daně ještě do konce roku přišly. Přišla dotace ze SONO odpady 6033 korun, celkem to bylo do konce roku 118 tisíc. Ty převedené prostředky zpět do finanční rezervy byly ve výši 8 milionů 140 tisíc korun. To znamená, že tímto rozpočtovým opatřením se Tady vidíte ty převedený, to je všechno mínusem, takže nakonec je to těch 8 milionů 140 korun. A tímto rozpočtovým opatřením se zvyšuje rozpočet příjmové části o 260 tisíc korun a ve výdajové části se snižuje o 8 milionů a 140 tisíc korun. Takže to je k tomu rozpočtovému opatření číslo 6. Vše. Takže prosím zastupitele připomínky, pan Tarná. Já už se nebudu vracet to, čemu, jak jsem to komentoval na té pracovní poradě. Jenom pro moji informovanost, to, co máme v běžných výdajích a je tam zapsáno seznamníka mínus, to znamená, to jsou nedočerpané finance, které byly naplánovány, to znamená, tam tu částku snižujeme. Tam. Je to tak. Tam. To je teda poměrně, jak teda v těch běžných výdajích, tak i v těch kapitálových výdajích je těch položek samozřejmě hodně. Jestli se plánovalo tak, že ten schodek na konci roku
rovnáme mínusem třeba ubytového hospodářství milionem 100 tisíc, nebo u komunálních služeb mínusem 2,5 milionu, tak jako je to, nechci říct podivný, ale možná, že by to zasloužilo nějaké okomentování. A zrovna tak by mě zajímalo, proč navyšujeme částku 50 tisíc na rozhlas a televizi. Dobrá, takže já to vezmu od začátku. Udělali jsme nějaký rozpočet na loňský rok, který další je teda hospodaření. Dalším bodem je hodnocení rozpočtu za 1 až 12. Souhrn, dostali jste ho taktéž. Takže udělali jsme rozpočet, který byl ve výši 31 milionů 740 korun na straně výdajů. Já už jsem to jednou vysvětloval, že prostě nějaké akce se naplánují, ale tak, jak získáme dotace, jak je potřeba co udělat, jak se změní priority, tak když chceme čerpat další peníze, tak musíme udělat rozpočtové opatření, abychom tyto akce mohli zaplatit. Takže rozpočtová změna číslo 1 3 182 000, rozpočtová změna číslo 2 4 miliony navýšení 4 960 000, 3, 4, 5, v té čtvrté a páté, tam už to bylo 490 000 a 175 000 na konci, teda to, co se nevyčerpalo, tak se vrátilo v podstatě do rezervy města. Můžu k tomu bytovým hospodářům, jsem na to podíval, tam se samozřejmě počítali, že tak, jak vláda slibovala, takže budou podstatně rychleji vyřešeno ty žádosti o bytový, o ten komunitní dům, tak jsme si tam v rozpočtu nechali nějakou rezervu, pokud si pamatuju už loni. Čili to zřejmě ten velký rozdíl oproti tomu, to jenom je to, co si pamatuju, že jsme to radši tam nechali, pak když náhodou to přijde, tak musíš to potvrdit, že to v rozpočtu je, že jo. Takže to je jeden takový, samozřejmě by se dohledalo to další. Já jako teda nevím, ale myslím si, že tohle by tyhle ty, dá se říct jenom formální, různý přesuny, že teda, jestli to jako připomínka, že by se to mohli připravit do příště, já se toho klidně taky jako ujmu, jestli má pan Pernaš něco k tomu vysvětlování. A jsem tady měl jenom to bytový hospodářství 1 100 000 a komunální služby 2,5 milionu, to se mi zdá být jako částka poměrně jako... No a tam bylo na ten zvlášť... Nadlimitní, řeknu, obrazně řečeno. A tak to nemusíš teďko zvolit. Můžem to rozebrat, jako mohli jsme si to říct ve středu, minulou středu a nemusíš. Já jsem upozornil na minulou středu, že samozřejmě do té doby, než paní, bude... Paní učitní se hlásí, já bych chtěla. Já jenom jsem chtěla jenom malou připomínku k tomu rozhlasu. Jsou to kapitálové výdaje, teda investiční výdaje, 50 tisíc bylo rozšíření, nějaký nový hlásiče, nový prostě ambiliony, nevím, že kde. Ano, a to bylo těch 50 tisíc rozšíření místního rozhlasu. I bez účinný náklad. Jo, tak můžeme. Pan Čenfeld. Tak já si pamatuju, jak minule jsme tady projednávali ten závěr roku, tak paní účetní nám řekla, že pokud neuděláme nic, tak se nic zásadního nestane. Protože jsme diskutovali tu možnost toho rozpočtového opatření do konce roku. A já se obávám, že teď v tomhletom novém roce schvalovat rozpočtové opatření minulého roku není technicky možné. Máte to nějak podloženo? Ještě vydržím. A další věc je ta, že jsem se teda chtěl podívat, jakým způsobem tohleto rozpočtové opatření projednala rada, a já jsem to nikde nenašel, jestli to vůbec rada projednala, rozpočtové opatření číslo 6. Určitě ho projednala. My poslední radě to projednala. Tam není v zápise rozpočtové. To ještě nemůžete mít. Jsem to byla včera, pondělí. Pondělí, poslední rada.
Máte něčím, máte nějakým odborným stanoviskem podloženo to, že nemůžeme schvalovat rozpočtové opatření číslo 6 dneska? Já hlavně to mám podložený tím, že by to měla projednat rada a to rozpočtové opatření by mělo vyset 15 dní předem po projednání. Jestli jste to projednávali v pondělí, tak je to dost pozdě na dnešní zasedání. To neodpovídá zákonu o obcích. Rozpočtové opatření jsme nevyvěšovali, nezveřejňovali. Změny v zákoně jsou nějaké, nebudeme mít ani to, ale já vám tady přečtu teda, protože my jsme si vyžádali odborné stanovisko k tomuto problému na serveru Obec účtuje a tam je napsáno USC, to je územně správní celky, by měly povinně udělat rozpočtové opatření i po skončení běžného roku v těchto případech. Přijmout rozpočtové opatření na vyrovnání přijatých transferů na skutečnost, především dotace při jiných dotace z jiných rozpočtů a zde je často požadována rovnost rozpočtu a skutečnosti na koruny. Takže to je názor odborníka. Říkáte, jsme s tomu. Hlavně ty lidi, co teda jsou kvůli tomu, aby se dozvěděli, co bude novýho. Jsou nadšení. Takže rozpočtové opatření pro lidi, teda to řeknu, rozpočtové opatření po skončení roku schválit lze. Stačilo to říct tak, musíte číst závěrné vlády. Tak já už jsem na to upozorňoval posledně, že to lze. Takže ještě tomu připomínky, nebo můžu poprosit předsedu návrhové komise o usnesení. Nikdo se nehlásil. Takže... Tak tady padlo to, že ty moje připomínky 2,5 milion je 1 100 000, pokud tak, že se zapolí příště. Ty rozdíly. Jinak to eventuálně působí, že je ten rozpočet udělaný, že je podhodnocený, anebo spekulativní. Takže je to jako připomínka, nebo usnesení, stačí to, že to je zápis. Takže prosím, že chceme návrhové komise. Usnesení k bodu 2.1. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 6 roku 2016. Dvoje prosím. Dva? Vidím to dva. Dvanáct. Kdo proti? Zdržel se? Takže následuje bod číslo 2.2 našeho programu hodnocení rozpočtu města za rok 2016. Takže hodnocení rozpočtu už jsme tam jednou byli na té tabulce. Rozpočet původní, jak jsem říkal, měl příjmech 23 340 000. Na straně výdajů 31 740 000. Upravil se pěti rozpočtovými opatřeními do plusu. Můžeme je příště rozebrat každé opatření, jak šli po sobě. Pěti nebo šesti? A šestý bylo na straně příjmu plusově a na straně vydání minusově, tak abychom převezli. To šestý rozpočtový opatření. Je tam. Minus 8 milionů 140 tisíc korun dole, plus tě. Takže rozpočet po změnách a po těch úpravách byl na straně výdajů 36 milionů 232 tisíc, skutečnost 32 milionů 433 tisíc, to znamená byl splněn na 89,52%. Porovnáme-li to číslo s tím původním rozpočtem 31 740 000, tak byl proti tomu původnímu rozpočtu, co jsme původně plánovali utratit, tak byl splněn na 102,19%. Vše. Takže děkuji paní starostovi, připomínky zastupitelů. Nejsou, takže prosím předsedu návrhové komise o usnesení. Usnesení k bodu 2.2.
Zastupitelstvo města bere na vědomí hodnocení rozpočtu za období leden až prosinec roku 2016. Kdo je pro, prosím? A následuje bod číslo 2.3 programu hodnocení rozpočtu města za leden a únor roku 2017. V tabulce zase vidíte ten základní rozpočet, to znamená příjmy celkem 27 865 000 a na straně vydání 34 milionů 865 tisíc, to znamená, je tam nějaký schodek rozpočtu 7 milionů korun. První dva měsíce máme za sebou to plnění, jak na straně příjmů, tak na straně vydání se nějakým způsobem rozbíhá, nicméně na straně příjmů po konsolidaci máme splněno na 16,74% a na straně vydání, tam je ten rozjezd v zimě vždycky pomalejší, po konsolidaci je to 12,71%. Já bych ještě, když není připomínka, já bych ještě zůstal u toho rozpočtu na rok 2017. Pan poslanec Schönfeld tady posledně se nehlasoval pro rozpočet, mimo jiné i proto, že je to první schodkový rozpočet, nevím, jestli říkal v novodobé historii, ale bylo to tak řečeno, tak já tady mám graf, kde to první schodkový rozpočet není. První schodkový rozpočet byl v roce 2010 a byl v úrovni, ten schodek byl v úrovni 10 milionů korun minus. A ještě k tomu letošnímu rozpočtu, v podstatě 7-milionový schodek znamená to, že se snažíme, nebo že bychom rádi utratili to, co jsme za poslední dva roky ušetřili. To znamená, jestliže 1.1.2015 jsme měli na účtech města 12 milionů 783 tisíc korun, tak k 1.1.2017 jsme měli na účtech 19 milionů 772 tisíc korun. Takže nezadlužujeme obec, jak už to bylo prezentováno taky, jak už jsem slyšel, ale pouze rozpouštíme vytvořenou rezervu, nebo rádi bychom ji rozpustili. Účelně. Účelně, samozřejmě. Takže to je k tomu rozpočtu všechno. Děkuji, připomínky zastupitelů. Pan Schönfeld. Já, co si dobře pamatuju, tak jsme rozpočty vždycky sestavovali vyrovnané, ale moje hlavní, nebo tam bylo několik dalších připomínek. A co já jsem hlavně namítal v tom rozpočtu, bylo významné nebo výrazné navýšení finančních prostředků na správu obce. To jsem namítal. Pan Perna, jestli jsem dobře viděl. Ano, viděl jste dobře, pane řediteli. Padlo tady slovo, že se snažíte rozpouštět ty peníze účelně. Já zase to, co vidím samozřejmě tady ve městě nebo v místních částech, zejména na Malešově, tak to zase tak jako účelně nevidím, protože začali jste tam samozřejmě s nějakou stavbou jakéhosi přístřešku betonovýho, ten je neudělaný. Máte tam udělané stanoviště a stání pro tříděný odpad, který je teda pro ostudu. To jste konstatovali nakonec sami s tím, že to nějakým způsobem narovnáte a jak si dneska máme půl března narovnaný, ono není nic, takže skutečně to na mě působí dojmem, že to rozpouštíte účelně, to je všecko. Ne. Takže žádné připomínky, prosím, o usnesení. Takže ještě to chtěl, že to ne? Ne, jak jsem říkal.
No tak to je přece samozřejmě, když vláda odsouhlasí. Já jenom jsem říkal, že když vláda odsouhlasí navýšení platu, tak přece nemůžeme být mimo zákon. A schvalovali to poslanci, pane inženýre, vy to nevíte. Vy jste to schvaloval. Mě teda moc mrzí, že nevíte vůbec, no, o co jde. No, říkáte, tady, že se na správu... Správu obcí významně navýšilo, no, a to no, není a navýšení platu. Ale správa obcí je... Navýšení platu je 4%. Celá, no, tam, je celá kapitola, je, jsou ty platy. Už jsme se o tom bavili posledně. Nechme si to na příště, abychom dneska nezahodili. Já se omlouvám, já bych chtěl něco říct. Už jsme se tady o tom bavili moc krát, nevím, proč se schůze zastupitelstva města účelně prodlužují a zatěžujeme občany takovýmhle způsobem. Navýšení rozpočtu došlo z toho důvodu, že máme souběh účetních, protože se odchází, paní účetní nám odchází do důchodu, máme tady novou účetní, která se zapracovává. Co se týče Malešova a nějaké ochranného ostrůvku pro odpady, ten samý je v Kochovicích, žádné připomínky nebyly. Nevím, jestli jste se byli někdo podívat na hřbitově, co se tam udělalo. Peníze města se neutrácejí a nevyhazují, pracuje se tady účelně a všichni se snaží dělat pro obec to nejlepší, co mohou. To je všechno, co můžu říct. Děkuji. Končencel. Tak já, co si pamatuju, tak tady bylo kromě toho paní účetní, podle mě se zřídila další pozice v kanceláři stavebního technika. Já nevím, jestli se přijal pracovník nebo pracovnice a jaké finanční prostředky jsou na to vyčleněny, a z mého názoru jsou to prostředky navíc. Tak já ještě teda, když už jsme se hezky rozpovídali, já totiž jsem přesvědčen o tom, že tímto nekončí, že budeme potřebovat ještě dalšího pracovníka, protože byl jsem na krajském setkání v Ústí nad Labem, kde pan hejtman Bubeníček zahájil svůj proslov s tím, že nás vítá a že teda nás musí seznámit s hrůzami, které se na nás řítějí v podobě legislativních nesmyslů, které procházejí poslaneckou sněmovnou a vládou prostě. Je to, ať je to kontrolní hlášení DPH, ať je to rozpočtová odpovědnost, všechno stojí čas a všechno stojí lidi. A my budeme potřebovat ještě minimálně jednu účetní na poloviční úvazek, protože těch nesmyslů se na nás řítí daleko víc. Jako. Jo, takže mluvil o tom pan senátor Kubera, mluvil o tom pan Dan Jiránek ze Svazu měst a obcí, prostě je to, padá, ze sněmovny padá jedna lepší novela než druhá. Takže jako tímto pane Schönfelde, neskončí, protože ty lidi potřebujeme. Jestli jste si nevšiml za svého působení, tak se některé agendy dělaly ještě pěšky a na papíře. To se dneska snažíme všechno selektronizovat. To stojí práci a stojí to lidi prostě a bez toho už dneska nedokážem. Já se pak v rozvoji ještě tomu budu dál vyjadřovat, ale zatím děkuju. Jenom několik, já jsem byl odpoledne v rozpouští se komise pro přestupky, všichni to litujou, že vlastně lidi, kteří to znají nejvíc, protože Štětí muselo přijmout na tuto agendu dalšího 1,5 člověka. A paní tajemnice sama říkala, že od 1.7. rozšiřují úřad o několik pracovníků, protože z těch důvodů, tak jenom doplňuji, že to nejsme sami v tom. Děkuji. A jsme se tam pěkně rozpovídali, tak já jenom Martinovi Špankovi, aby si nemyslel, že tady spinkám. Já netvrdím, že neděláte nebo děláte, ale to, co prostě vidím a to, na co tady poukazuju, tak prostě si myslím, že tak zas až šťastný dělání není. A to, že se tady vyjádřím k tomu, k čemu cítím potřebu se vyjádřit, tak prostě to je moje právo zastupitele a to mi nevedeme ani Martin Španku a to mi nevedeme ani pan starosta. Prostě, jestli mám tu potřebu tady říct, co se mi nelíbí, nebo co se mi líbí, tak to tady prostě řeknu. A nebude mi nikdo říkat, že je to nějaký účelný natahování programu dnešního zasedání, nebo jakéhokoliv jiného zasedání. To je všechno. Já jsem to neříkal nějak úmyslně, ale co se týče prostoru pro odpady na Malešově, jsme probírali mnohokrát na veřejném zastupitelstvu. Myslím, že se to již nepatří a mohli jsme to probrat minulý týden.
To je vše, co chci říct. Děkuji. Pan Schoenfeld. Já jsem na poradě minulý týden nebyl, jsem se omluvil řádně a vím, že tady posledně pan starosta slíbil, to byly námitky nejenom ze stran zastupitelů, ale ze stran obyvatel Malešova, že to prostě nevypadá dobře a pan starosta řekl, že se mu to taky nelíbí a že proto něco udělá. Neudělal nic. Byla zima. Další připomínky. Udělali jsme brzo, zkrátili jsme ohradu, už to vypadá líp daleko. Můžeme návrh usnesení, další připomínky, nikdo se nehlásí. Prosím. Ano, děkuji. Takže prosím předsedu návrhové komise o usnesení. Usnesení k bodu 2.3. Zastupitelstvo města bere na vědomí. 2.4. Usnesení k bodu 2.4. Usnesení k bodu 2.3. Zastupitelstvo města bere na vědomí odnosení rozpočtu za období leden až únor 2017. Bude do pro, prosím. Děkuji. Následuje bod programu číslo 2.4, rozpočtové opatření číslo 1 roku 2017. Prosím pana starostu. Ano, takže rozpočtové opatření číslo 1 roku 2017. Na straně příjmů nám tam přišlo nějaké pojistné plnění. Ostatní nakládání s odpady 5 000, prodej pozemků 26 000. To jsou v Luděrově pod nádraží nějaký doplatek ještě 36 tisíc, to je splátka, prodej ostatních nemovitých věcí, to je splátka na dům v Kolonce a přišlo nám 540 tisíc na zaměstnance veřejně prospěšných prací, to znamená dohromady 610 tisíc. Na straně výdajů všichni jste to dostali, 20 000 obleky pro hasiče, vratka dotace plusem, mínusem, špatně zaúčtovaná, 540 000 samozřejmě VPPčka, tisícovka revize, to tam je nový proti tomu, co jste dostali, rozpočtový opatření, co jsem vám posílal, ta revize je tam nová. Prosím? Revize. Nějaká revize v kostele, zachování, obnova památek. Pak je tam střecha garáže 62 tisíc. V kapitálových výdajích tam se udělaly nějaké ty úpravy u hřbitova. Koupil se nový kontejner na odpad 50 tisíc. Skládkový dvůr, kamerový systém 40 tisíc. A základní škola. Úpravy 231 tisíc, to je to, co musíme zaplatit PP servisu do Plzně, tak jak nás jak rozhodl soud v této věci. Takže dohromady běžné výdaje 623 tisíc, kapitálový 321, dohromady 944 tisíc. To znamená, že tímto rozpočtovým opatřením se zvyšuje rozpočet příjmové části o 610 tisíc korun, ve výdajové části se rozpočet zvyšuje o 944 tisíc korun. Takže prosím, od zastupitele připomínky, pan Perna. Těch tisíc korun za tu revizi předpokládám, že se týká Mariánského kostela. Určitě. Takže nevidím další připomínky, takže prosím na návrh usnesení k bodu číslo 2.4. Usnesení k bodu 2.4. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 1 na 2017. Kde je to? Pro, prosím. Jeden není. 13. Zdržel se. Děkuji. Tak a následuje bod číslo 2.5 programu hospodaření základní školy a mateřské školy Hoštka za rok 2016. Takže to asi bude na mě. Takže změny na všech nebo na třech fondech, které škola ze zákona zřizuje, kosmetická není změna na rezervním fondu,
kdy příjem do rezervního fondu z roku 2015 byl 164 971, výdej použití toho rezervního fondu letos bylo 113 653, z čehož vyplývá, že jsme hospodařili schodkově. To využití rezervního fondu k hospodaření školy bylo schváleno řádně radou až do výše 50% výše rezervního fondu. Bylo to odůvodněno, nebo aby odůvodnil, museli jsme vybavit pomůckami nově zřízenou školní družinu, to je ta hlavní část. Část jsem použil na podlahové krytiny, které byly v nepořádku už od rekonstrukce školy. A další část toho schodkového spoření je nepředpokládané náklady na připojení školy na internet, to znamená, že jsme museli z důvodu technických prostě uzavřít smlouvu, nemáme ten internet bezplatně, škola potřebuje připojení v takové výši, že nás to teda stojí 6 000 měsíčně, to znamená, i to je část toho schodkového hospodaření. Takže to je ode mě všechno, hospodaření základní školy a mateřské školy. Takže prosím o připomínky, pan Perna. Jenom se zeptám, ten internet před tou změnou... Bez zdarma. Celou dobu díky bývalé paní starostce Podpěrové, která vyjednala ten internet zdarma, to znamená, si můžete spočítat, kolik ušetřila teda... Z ministerstva školství internet do škol. Ne, to je úplně něco jiného. To motáte věci. To bylo trošku vydírání. S kabelovkou a to. To znamená, měli bychom se říct, ušetřili jsme si za těch, já nevím, 12 let, kdybychom to vzali 12x12x6 tisíc, tak je to docela dost peněz. To se vidím, že město dotuje každý měsíc školu 80 tisíc, když teda jste si ušetřili. Je nic, to jsem nepochopil tu poznámku. Vytečně. Tak dobře, takže prosím o návrh usnesení. Usnesení k bodu 2.5. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o spoření základní školy a mateřské školy za rok 2016. Kde? Pro, prosím. Děkuji. Takže a následuje bod číslo 3. Připomínka spoluobčanů a zastupitelů. Ze zastupitelstva města číslo 12/2016. Na posledním zastupitelstvu byla bohatá diskuse, většina těch diskuzních témat se zodpověděla na místě s tím, že Hanuška se zajímal o výsledek, jak dopadly domovní čistírny odpadních vod. Bohužel povodí Ohře vydalo nesouhlasné stanovisko se změnou toho programu rozvoje vodovodu a kanalizací v Ústeckém kraji s tím, že to neodpovídá národnímu plánu. A k tomu stanovisku se nakonec připomněla i Severočeská vodárenská společnost. Takže máme dvě zamítavé stanoviska a v podstatě bylo nám i vysvětleno, a já se s tím názorem ztotožňuji, že to není řešení koncepční, že pro takto velké sídlo řešit domácíma čistírnama odpadních vod, že už to prostě... Proto ty podmínky té dotace ani tomu neodpovídají a ani ten národní plán. Takže my jsme začali jednat se Severočeskou vodárenskou společností, protože v roce 2009 byla vypracována studie na odkanalizování Malešova Velešic a řešila se tam rekonstrukce čistírny odpadních vod v Hošce. Čistírna odpadních vod se udělala, na ten zbytek pak už se zapomnělo, takže teď jsme to nějakým způsobem oprášili
a čekáme na schválení varianty pro Malešov, protože tam ve studii jsou dvě varianty. Jedna je čerpání splaškových vod do Vrutice na čističku, anebo postavit čistírnu, novou čistírnu odpadních vod na Malešově přímo. S tím, že teda Severočeská vodárenská společnost má posoudit, jestli je dostatečující kapacita ve Vrutici a která ta varianta by pro nás byla levnější. V letošním roce bychom chtěli vypsat výběrové řízení na zpracování projektové dokumentace, a chtěli bychom zahájit výzkumy nebo zkoumání, kde na to vezmeme peníze. Obdobnou kanalizaci stavili třeba v Nových Dvorech, stavili to, tam patří i pod ně Chvalín, stavili to na dvě etapy, Nové Dvory, nová čistírna odpadních vod, náklad 23 milionů korun a druhá etapa bylo odkanalizování Chvalína, což je jako u nás Velešice, i ve stejné zhruba vzdálenosti, tam to bylo dalších 15 milionů korun. Takže odkanalizování těchto dvou místních částí nás vyjde na nějakých téměř 40 milionů korun, ale pokud bychom sehnali, tak jako v Nových Dvorech, 80% na dotacích, tak by to nebylo číslo až tak fatální, ale je to prostě k řešení. Takže to je jenom k té připomínce pana Janušky. A potom ještě měla připomínku paní Kučeráková, upozorňovala na zaplavování pozemku paní Kubištové v Velešicích. Já jsem tam provedl místní šetření. Tam se stala velká událost 15.8.2010, kdy teda přišel přívalový déšť, spláchnul tam ze zvora tu cestu, spláchnul kamení, ucpal tu strouhu a paní Kubištový to stálo ve skleníkách a ve foliácích. Takže to byla událost v roce 2010, ale od té doby nic podobného nepřišlo. Mluvil jsem s paní, byli jsme přímo na pozemku, tam je problém, že když jsou delší deště nebo větší deště, tak jí stéká na pozemek, protože to svažuje k ní na pozemek, tam celá ta plocha, tak jí tam stéká voda z okolních pozemků, takže to bohužel nějakým způsobem nedokážeme dost dobře ovlivnit. Zjišťovali jsme ještě, jak je to tam s těma pozemky. Ta vodoteč, co tam jde až do potoka, tak to pravidelně čistíme. Teď, nevím, jestli příští týden nebo přes příští týden, tam zase budou naši pracovníci a celý to se vyčistí až k potoku, tak aby to bylo průchozí. A když jsem zjišťoval, jak je to tam z pozemky, tak jsem zjistil, že velká část je soukromého vlastníka, pak je tam dost velký kus, který vlastní agro a město tam má, tadyhle dole v tom koutě, tam má takový kousek na tom spodním okraji. Jedině by snad pomohlo, kdyby se ta plocha tam začala obdělávat, ale nic jiného s tím asi nevymyslíme. Takže to k té připomínce paní Šerákové. Vše? Takže děkuji panu starostovi, prosím o připomínky. Takže připomínky nejsou, takže usnesení k bodu číslo 3. Usnesení k bodu číslo 3. Zastupitelstvo města bere na vědomí odpovědi a připomínky spolupčanů a zasedání města 12.2016. Děkuji, prosím. Děkuji.
Následuje bod číslo 4, správná o činnosti vedení města za období leden až únor 2017. Já jsem ještě zapomněl, paní Baurová tam měla technickou nějakou poznámku. Technickou, já spíš asi potom to projednáme. Já jsem si jenom špatně vyložila, jak jste tam hovořili o té čističce a odkanalizování Malešova, protože jsem v podstatě bývalý občan Vrutice a 16 let starostkou ve Vrutice a my jsme neměli čističku, nebo jestli je to možná špatně řečeno, ve Vrutici žádná čistička není. My jsme vybudovali kanalizaci pro Vrutici Svařenice v hodnotě 33 milionů, ale máme Svařino, nebo pardon, Vrutice dneska musím říct, má Svařino do pole. A už v době, kdy se ty kaly stahovaly do pole, tak nás upozorňovali a zvlášť Švak a upozorňovali na to, že už ta čistička je v podstatě úplně na doraz a že teda další připojení tam, protože tenkrát se hovořilo, že by se k nám připojili Drahobuze. A to už bylo, že už v žádném případě to není možné, tak jestli se tomu třeba já špatně nerozuměl. Tam se samozřejmě čerpá vždycky na tu první kanalizaci, co je v obci. No, to by to jenom jakoby probíhá. Ale ta čistička je na co? Tak by museli zvýšit kapacitu čističky, to je jako bylo u nás. A tam se hovořilo o tom, že by se musela dělat kompletně nová rekonstrukce čistírny v Polepech. A ta je v majetku. Jo, děkuju. Má to, teď to má na stole z Čvák, tak uvidíme, jak se k tomu vyjádří. Takže prosím, zpráva o činnosti rady města. Zpráva o činnosti rady města za první dva měsíce letošního roku. Rada města se schází pravidelně co 14 dnů, někdy je tam jeden, dva dny rozdíl, tak jak nám to zrovna vychází nebo nevychází. Vzali jsme na vědomí právě to nesouhlasné stanovisko státního podniku Povodí Ohře na ten plán rozvoje vodovů a kanalizací. Schválili jsme jako rada podání žádosti o dotaci na opravu sloupu Nejsvětější Trojice, sochy svatého Jana Nepomuckého a památníku obětem první světové války na Malešově. Pak jsme schválili smlouvu o bezplatné výpůjčce vozidla sociální automobil od společnosti Compact společnosti s poručením omezeným pro zajištění sociálních a terénních pěšovatelských služeb města Hoštky. Rada města vzala na vědomí informaci o výsledku soudního řízení se společností PP Service podle rozsudku. Jsme měli uhradit 230 865 korun a 20 614 korun náklady s tím, že ta původní žalovaná částka k úhradě byla 366 000 korun. Takže to je k tomu. Rada města schválila vyhlášení výběrového řízení právě na zpracování projektové dokumentace na odkanalizování toho Malešova a Velešic. A v neposlední řadě jsme ještě schválili zrušení výběrového řízení na pronájem areálu sportu volného času a rekreace a schválili jsme vyhlášení nového výběrového řízení za upravených podmínek. Takže to je letem k radě. Práci rady města, je to samozřejmě jenom jakýsi z těch důležitých usnesení. Takže děkuji, prosím o připomínky zastupitelů. Pan Čenfeld. Já mám několik připomínek, nebo spíš dotazů, vysvětlení té situace. Tak jak jsem se ptal, proč nebylo zveřejněno rozpočtové opatření, neboli nebylo projednáno v radě, tak se ptám, proč byl dnes zveřejněn rozpočtový výhled bez projednání v radě a i v zastupitelstvu. Já se domnívám, že by to měla rada i zastupitelstvo projednat. Pak bych docela rád znal podrobnosti zrušení komise pro záležitosti školství, jestli přinesla nějaké výsledky a důvod toho zrušení. A pak jsme se tady... Tak to jen zapomněl. Tak to už takhle zapůjčím, že v
Tak, jak tady pan starosta říkal, že jsem nepodpořil rozpočet, takže jsem taky nesouhlasil s realizací kamerového systému. Já jsem se ptal, jak je řešen jejich následní provoz, jestli tahle ta záležitost je dořešena, jestli k nám bude předložena nějaká předkládací zpráva, jak to bude zabezpečeno. Pak bych se rád zeptal, přečetl jsem si, že jste projednávali možnost udržení provozu prodejny na Malešově a jestli bych mohl znát podrobnosti, proč právník nedoporučil, proč rada nevyhověla žádosti o podporu. Pak zajištění nové zastávky naproti škole, jaký je aktuální stav a jestli je reálné, aby ta zastávka byla naproti škole. A tady byla zmínka o internetovém informativním geoportálu s mapovými vrstvami G+, za 1600 Kč za měsíc bez DPH, tak bych docela rád věděl, co to přinese občanům nebo městu Hoďka. Ty první dva body byly jaký? To bylo, proč byl dnes zveřejněn rozpočtový výhled bez projednání v radě města i zastupitelstvu. Rozpočtový výhled a ten druhý bod? Ten druhý byl nějaká informace o zrušení komise pro záležitosti školství. Jo. Dobrá. Takže začneme komisí pro záležitosti školství. Jestli si dobře pamatuju, tak vy jste ji chtěl zrušit hned, že se vám zdála zbytečná. Komisi rady jsem chtěl. Byste chtěl, aby jsme to zrušili na druhém zasedání, aby jsme ji zrušili. Teď jsme ji zrušili a já vám řeknu proč. Teda. Komisi rady jsem. Takže brali slovo. Ale to je komise rady pro záležitosti školství. Teda, pardon, zastupitelstvo, omlouvám se, komisi zastupitelstva. Nebo dokonce výbor. Dobře, komise pro záležitosti školství se scházela pravidelně, nepravidelně, tak, abychom si řekli, co se děje ve škole, jestli jsou tam nějaké problémy, negativní jevy a tak dále. Složení komise chcete vyjmenovat? No a takže jsme se sešli asi 7krát a protože jsme došli k závěru, že škola je v pohodě, že se tam nic neděje, takže je zbytečné, abychom se scházeli. A takže já jsem dal návrh jako předseda komise pro záležitosti školství radě města, abychom tuto komisi zrušili, takže jsme ji zrušili. Tak, dále. Rozpočtový výhled dnes. Ano, dnes byl zveřejněn rozpočtový výhled, protože jsme v pondělí rada města, tak jako připravuje rozpočet, tak jsme připravili i rozpočtový výhled, který schvaluje zastupitelstvo města. Dostanete ho samozřejmě ke skouknutí před schvalováním, nebo dostanete ho dřív ke skouknutí. Takže to je k rozpočtovému výhledu. Kamerový systém, já jsem mluvil o kamerovém systému na sběrném dvoře, ale jestli se jedná o kamerový systém města, tak tam samozřejmě ten provoz musí být zabezpečen dle zákona, protože jinak bychom ho nemohli provozovat. To znamená, data budou stažena na policii ve Štětí, kde bude server pro ukládání dat, tak aby to odpovídalo zákonu. Na městský policii? Na státní policii. S městskou policií nemáme smlouvu. Prodejna na Malešově samozřejmě souvisí to s elektronickou evidencí tržeb. Obrátila se na nás paní Kettnerová s tím, že teda jí to stálo nějakých 10-12 tisíc a že tam Třebídu znouzí a jestli bychom jí nedokázali nějakým způsobem pomoci. Já jsem v tom až takový problém neviděl, protože si myslím, že by to bylo záslužný nějakým způsobem.
Pak najednou se ale na nás obrátili i další podnikatelé, které elektronická evidence tržeb nějakým způsobem stála podobné peníze, protože každý ten systém je trošku jiný. A tak jsem volal naší právničce, která v podstatě nedoporučila, abychom se do toho pustili nějakou formou dotace nebo výpomoci, že by to bylo zvýhodňování podnikatele z veřejných prostředků a že bychom mohli narazit, případně dostat nějakou pokutu a tak dále. Takže řešíme to, jak se s tím na Malešově pořádat. Zatím máme několik variant, o kterých tady zatím mluvit nebudu. Tak to jsem chtěla technickou, že by to nebylo vhodné, protože ano. By se mohlo poškodit zájmy obce. Takže měly věci, které jsou v jednání. Zastávka naproti škole, ano, zastavoval tam autobus naproti škole na černo, ten, co jezdil od Svářenic a projížděl na náměstí. Autobusák nebo řidiči v podstatě tam přestali stavět, protože když tam není zastávka, je to na jejich riziko a na jejich nebezpečí, když by někdo uklouzl, zranil se při výstupu z autobusu. Takže jsme tu situaci posuzovali a není jednoduché tam tu zastávku zaprvé umístit, jako na té straně od Litoměřic, tam prostě by musela stát hned někde za křižovatkou, což je skoro Prašťakovou hod. Navíc ten autobus staví na náměstí. Takže upravíme ještě tady tu stranu, co je zdravotní středisko, aby tam byl nástupní ostrůvek a výstupní a děti budou vystupovat na náměstí a 300 metrů ke škole určitě dojdou. Protože to bychom pak mohli tam táhnout všechny autobusy z Malešova, aby teda děti mohly vystoupit před školou. Ale ono by to stejně před školou nebylo, protože tam místo na zastávku není zkrátka. Pan Perna. Já jenom autobusový zastávce chci víceméně, já jsem to zařizoval přes toho dopravce, který to tady obsluhuje a víceméně ta domluva byla v tom smyslu, že ten autobus nám ty děti převeze na náměstí. Z náměstí ty děti měly do školy dojít, tam šlo o to, že když by vystoupili tam u Radka Nováka, tak samozřejmě musí přebíhat tu dvojkovou silnici s poměrně hustým provozem ke škole nebo na tu stranu chodníku ke škole. Čili je rozumný ten autobus skutečně nasměrovat na náměstí a ty děti těch pár metrů do té školy dojdou. Já si myslím, že v tom by neměl být nějaký problém. Já bych to maličko upřesnil. Domluva teda mezi mnou a krajským úřadem byla, že ten autobus bude stavět před školou, stavil tam celé září až prosinec, kdy mě to krajský úřad dokonce, když tam řidiči nestavili, tak požádal do podnik, který si najímá pro přepravu, aby tam řidiči stavili, takže teď se změnila ta situace, je to přesně tak, jak říkal pan starosta, to znamená, ty řidiči z jakýkoliv důvodů přestali být ochotni tam zastavovat, protože je k tomu nemůže nikdo donutit. Ale já souhlasím s tím, že v rámci zvýšení fyzické zdatnosti nikomu neuškodí, aby si, a to není 300 metrů, to si myslím, že je daleko méně. A je to bezpečná cesta, ale Lindovým dvorem ochotní. Jo, ještě jeden bod. To je ten geoportál. Tak jak jsem ji říkal, některé agendy jsme měli neustále v papírové podobě, hrobová místa, pasport komunikací, měli jsme pasport veřejné osvětlení a tak dále a tak dále. Takže tento geoportál bude mít několik vrstev, budou tam pasporty komunikací, pasporty inženýrských sítí,
Bude tam pasport dopravního značení, pasport hrobových míst, pasport osvětlení, tak, aby se to dalo jednoduše obsluhovat. A samozřejmě tento geoportál bude veřejně přístupný i pro občany naší obce. To znamená, když třeba nebude někde svítit světlo, kolikrát se nemůžeme dohodnout, které světlo to je, tak se dá najít přímo v tom geoportálu a označit, že tohle světlo nesvítí a tak dále. Je to prostě před elektronizací neunikneme. Takže myslím si, že již bylo na čase tyto agendy všechny teda nějakým způsobem zelektronizovat. Samozřejmě stojí to práci a stojí to práci, udržbu a to všechno, takže... Kdo to nakrmí? No, snažíme se to krmit, no. Něco pro nás udělá přímo firma G+, nebo jak se jmenovala další? Geos, firma Geos, některé pasporty, něco děláme sami, hřbitovy jsme nechali zaměřit, tak abychom teda to měli všechno podchyceno a tak dále. Takže to je k tomu geoportálu. Všechno, takže prosím zastupitele. Takže to bylo vyčerpávající, prosím. Ještě se hlásí. Pan Gottwald. Já jenom nechci držovat, ale já jenom tady lehkým zprávám, co má rada. Tak bývalo dobrým zvykem normálně vždycky byl program jako první, co se projednávalo, to bylo usnesení. Dneska tam jde jenom usnesení. A někdy je to tak na těchný, člověk neví, potom jako rada jedná, ale už to projednává. Moment, kde je... Bylo to dobrým zvykem, ještě první dva zápisy byly vedený tak, jak byly předtím. Ať to bylo zapadní podpěrový nebo respektive Rubra, tak když tady byl pan Perná, teď je jenom prostě odpověď. Zápisy z rady města se nezveřejní. A nezveřejňoval se. To ani náhodou. Zápisy z rady jsou uvedeny normálně v tom elektronický poště. Nejsou. To jsou usnesení jenom. Usnesení. No. Ale s usnesením bylo vždycky, tam byl program. Vysvětlete radu a zastupitelstvo. Ne, právě zastupitelstvo. Ano, dohadovali jsme se i s panem Schönfeldem, co může být ve výpise usnesení z rady. Takže tam můžou být pouze přijatá usnesení. To je stejný jako usnesení zastupitelstva města, pouze přijatá usnesení. Neměly by tam být ani ty zamítnutý, když tam občas možná jsou, jako jo, ale... Tak předtím jste to dělali teda pro tě? Předtím my jsme zápisy z rady nezveřejňovali a nepamatuji... My jsme zápisy z rady, velmi se houstnosti. Ale za pana Perny jste takto nezveřejňovali zápisy, ať to je podle... Ne zápisy, Aleš, já to nechci zveřejňovat, ať se Aleš podívá na první usnesení jako rady zápis, že tam je prostě... Program. Ten se tam nedává, protože tam nemá být. Předtím se udělalo špatně asi, no. Abych to uvedl na pravou míru, nikde není zakázáno, že tam nemůže být program, ten tam klidně být může, co se týká usnesení z rady. Ale co se týká zastupitelstva, tak potom musí být uvedena všechna usnesení, i ta negativní, která nebyla schválena, aby tady nikdo nebyl v omyl. Co se týká zápisu z jednání zastupitelstva, musí být uvedeno i negativní hlasování. Myslím si, že nevím, podívám se na to. To je přesně ze zákona. Já vím, že jsme si kolem toho dopisovali, že jste mi posílal mail a že jsme to změnili pouze na přijatá usnesení. Ne, to není možné. To se nepředečný řešit. Tak se na to podíváme zase. Oživíme si to. Takže poprosím o usnesení bodu 4. Zastupitelstvo města bude na vědomí zprávu o činnosti rady města za leden a únor roku 2017. Kdo je pro, prosím? Děkuji. A následuje číslo bod 5, rozvoj města místních částí a úpravy vzhledu města. Takže bych poprosil pana starostu. Rozvoj místních částí
Tak letošní zima byla docela tuhá a delší než obvykle, to znamená, odpovídá tomu i stav komunikací nejenom u nás, ale v širokém okolí. Takže začali jsme s dílčími opravami komunikací po zimě. Máme naplánovány ty velké opravy Kolonka, Podláková, parkoviště Hrotovická. Tam je, vypisuje se výběrové řízení na dodavatele, protože to bude někde kolem 800 tisíc až milionů korun. 2 miliony korun, aha, 2 miliony korun, ale v rozpočtu máme asi 3 na to. Takže tam děláme výběrové řízení. Zahájili jsme prořezy stromů, vyřezávání křoví, nějaké kácení tam, kde je to nebezpečné. Do rozvoje města patří i ten plánovaný komunitní dům seniorů. Bohužel zpráva z minulého týdne, dotaci na tento komunitní dům jsme nezískali. Ze 51 žádostí jich uspělo pouze 10, bylo alokováno 140 milionů. Nakonec to bylo sníženo na necelých 100 milionů, takže sice máme problém, nebo stát má problém s miliardami, ne nevyčerpanými, ale tady na to nějak to prostě nevyšlo. Takže budeme čekat na nějaké vyjádření k tomu a pak se budeme rozhodovat, co dál, jestli půjdeme do další žádosti o dotaci, nebo jestli to budeme řešit nějak jináč. Samozřejmě plánujeme také obnovu vodorovného a svislého dopravního značení. Ty čáry na silnicích už nám na spoustě míst úplně zmizely, takže tam, kde byl zákaz stání nebo zastavení žlutou čárou, tak už to většinou není. Chystáme se na chodníky Malešovská, Klicperová, to je ta vynucená investice v rámci kabelizace elektrického vedení. Potom je možno zažádat o dotaci na tu silnici, co je vyprojektovaná podle té hlavní silnice 2/261, takže podáme žádost o dotaci. Pak tady jsem chtěl zmínit ten geoportál, co už jsem říkal, pasporty komunikací inženýrských sítí a tak dále, nebudu to opakovat. Z toho, co se udělalo v poslední době, upravili jsme ten vstup ke hřbitovu, bylo tam pláto, vyjetý koleje, takže udělala se zámková dlažba ke vratům do hřbitova, koupil se nový kontejner, je pod ním stání ze zámkové dlažby. Udělalo se parkoviště recyklátem i chodníček k lavičkám, tak doufejme, že nám to chvíli vydrží. Samozřejmě budeme dál pokračovat. Nabíhá nám teďka 6 pracovníků na veřejně prospěšné práce, tak pro ně máme připraveno dost práce, úklid a další věci. To je všechno z té strany. Takže děkuji. Tam leze do toho kontejneru, jestli se můžu. Ten se dá takhle z boku sklopit. Já už to vidím. Ty půlce. Tam je nějaká cedulka, nepoužívat, až bude vyprázdněný ten starý. No až naplníme ten starý a odlezem ho, tak pak začneme používat to. Tam je vyprázdněný. Ne naplněný, vyprázdněný. Já jsem si to nafotil a teď nemůžu najít. A je to zajímavý sdělení. Takže prosím ještě další podobné připomínky. Takže nikdo, takže můžeme usnesení. Usnesení k bodu číslo 5. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace o rozvoji města a místních částí a úpravám vzhledu. Prosím. Děkuji. Ta celou kazní nepoužívat, dokud starý nebude prázdný.
Ten, kdo to napsal, tak asi to opraví, laskavě. Já myslím, že můžeme přejít k bodu číslo 6, což je diskuze a připomínky občanů. Já si výjimečně přidělím slovo, protože mám milou povinnost poděkovat sponzorům základní školy a mateřské školy Hoška. Chci všem sponzorům poděkovat za podporu výchovně vzdělávacího procesu a jejich podpora, doufám, že to nevyzní frázovitě, má opravdu pro děti a zaměstnance nejen materiální, ale i morální význam. Takže konkrétně jde o firmu Qualis, za podporu ozdravného pobytu prvního stupně, za podporu projektu školního vzdělávacího programu a za podporu technického vzdělávání společnosti Agro, za úhradu přepravy žáků na lyžařský výcvik, firmě Stano, pana Radka Nováka, za podporu projektu Český ráj s rafty, cyklokurzu České středohoří a činnosti zájmových kroužků, firmě Monde AS, za úhradu přepravy dětí z mateřské školy na ozdravný pobyt, firmě Grazura, za podporu zájmového kroužku keramiky, a firmě PCL Štětí za podporu nákupu pomůcek pro děti druhé třídy. Ještě bych chtěl zdůraznit, že ta podpora není nahodilá, ale je pravidelná po dlouhé období, takže o to si více vážím. Takže děkuji a prosím ostatní občany a zastupitelé o připomínky. Kolonka, stará kolonka, ale i nový čas. Máme tam teda hrozně, samozřejmě po posypu, zůstalo všechno na silnicích, takže na té hrozné silnici, co vede do staré kolonky, ale potom i ty výjezdový, ta nová část, to je potřeba dobrý, protože zatím opravdu nebudeme, nebo jsme se snažili, než budou nějaký rozpočet a další výběrový řízení, ale to tam potřeba trošku studit, pán se nedá otevřít, no, jak projedou auta teďko, jak se tam staví ta nová část, nebo ten nový dům, to je úplně hrozný. Já budu reagovat hned. My jsme zkoušeli to, jak se ty silnice pozimně, ty betonky některé dosypaly, tak ten náš zametací vůz to nedokáže zamíst. Ty chodníky samozřejmě, jo, takový to, tu drobnou drť, ale ty silnice. Navíc teď ho máme ještě ke všemu rozbitý, zametal až přestal zametat. Takže v současné době je v opravě a již jsme jednali se Suskou, to je správa a údržba silnic. Oni mají velký zametací stroje, bohužel ještě ne, ty ještě nepřezuli na jaro. Ještě mají pořád zimu, takže nezametají, ještě by chtěli sypat. Takže víme o tom, samozřejmě chceme to řešit, ale musíme na to sehnat prostředky. Takže ještě poprosím o chvíli trpělivosti. Prosím o další připomínky, pan Perna. Já jenom, že ze zákona ta správa údržba silnic je povinna držet služby, co se týče té zimní údržby do konce března, takže tam jsou oprávněně ještě naprosto v klidu, vlastně. To je jen tak na dokreslení nebo na vysvětlení. Jinak proběhla tady před 14 dny poměrně zdařová akce na Sále, kterou pořádal Svaz žen. Byl to maškarní pro děti. Já se ptám, vy jste tam neasistoval s kamerou? Ne. Kdyby to stalo? No, prosím další občany a zastupitele, připomínky, pan starosta. Já bych se taky připojil. Včera proběhla další velice zdařilá akce Divadelko pro děti. Přijeli umělci Romaneto z Prahy. Byl plný sál, bylo tam takových 140 lidí. Hodinové vystoupení, hrozně se líbilo, děti byly nadšený.
Vyřádili se, to je takový to divadlo, který je v kontaktu s dětma. Tam paní Nádvorníková s kamerou byla, takže to uvidíte. Já jenom teda si můžu jednu větu k tomu. Já jsem tady ve městě s kamerou ledazkde a dá se říct, že skoro pořád a skoro všude. Dejme tomu na jednu, na dvě akce do roka se bohužel i z rodinných důvodů nedostanu. Takže to je případ toho karnevalu dětského a nedomnívám se, že je to tragédie. Do kabelové televize budou použité fotografie, které se dají použít i z jiných akcí. Takže děkuji za vysvětlení. Paní Bauerová. Bejskaři, slavní bejskaři. Žádný pořádek, žádné taky neuklízí. Nevím, čím to je, jestli vím, že takhle, když se jde, tak občas u odpadkového koše jsou takový ty speciální koše, kde byly i sáčky a kam se ty exkrementy házely, ale nevím, vím, že ty sáčky už teda nikde nejsou, nebo aspoň jsem na ně nenarazila. Já nejsem bejskař, já obhajová, naopak. Já uklízím, protože opět se vrátím k naší kolonce, tam si zajděte po chodníku, tak takhle přeskakujete a všichni chodí dozadu jakoby k lesu, ale pustí pejska a pejsek zkrátka na chodníček bohužel je pořádko. A pan majitel nebo paní majitelka po sobě neuklidí ani jednou. Jestli třeba trošku nějakou relaci pro blbý připomínat lidem rozhlasovou, že teda by měli od pejskaři po sobě uklízet, je to čím dál tím horší. Miluju psy, všechny zvířata, jsem pro zvířata, ale odsak až odsak, protože i dětská, když tam pak běhají, když jsem šel za nějakou rodinou a maminka naopak plásla dítěti, protože rošlopal honíku, takže je to špatný. Takže tak si ty lidi trošičku uvědomí, že teď od nás jsme na vesnici, nebo to, ale nejsme na vesnici, ale vůbec. Ta úroveň by měla být úplně o ničem jiném. A pan Perna, teď nevím, kdo dřív nepočítá. Pan Perna se hlásil. Takže pan Perna, prosím. Posledně tady na posledním zastupitelstvu tady jeden z občanů nazval ty hochy z té agentury s tajcema a já se ptám, jestli ty tajci ještě tady dělají ten dohled, nebo jak je to s nima. Ne, ani to není v souvislosti s tím, co jsem slyšel teď od Jany Baurovy, protože oni nemají vebír na to, aby někoho dokopali tomu, aby to psí hovno sebral do pitíku. No. Takže to ani ne, ale samozřejmě vidím, je to bez zubí, je to bez ničeho. Naopak, doktorka si stěžuje, že tam ty místnosti, co jsou umístěny, nebo co má jako odpočívárnu, nebo zašívárnu, nebo jak to mám nazvat, že tam kouře a smrad je po celé ordinaci, takže jenom se chci zeptat, jestli s nima bude počítáno a budou tady pokračovat v té bohulivé činnosti, nebohulivé činnosti, nebo jak to s nima bude. Ano, odpovím. Počítáno s nima je zatím a bude, fungují tak omezeně, jak na co máme peníze. Diskutoval jsem s některými starosty, jejich starosti a nikdy na tom nejsou líp, dokonce si některé obce pořizují společně městskou policii, ale ono to vyjde ještě možná dráž než bezpečnostní agentura. Samozřejmě řeší věci, dělají kontrolu některých bytových domů, protože jsou tam stížnosti na nepořádek a na zvukování a dělají kontrolu. Teď nám naháněli tady zloděje dřeva, kteří nám začali kácet umění dny. Dělají spoustu kontrolních činností, myslím si, že to i nějaké výsledky má, že prostě, já už jsem to psal, jako těch věcí, které řeší a na které mají pozitivní vliv, je celá řada. Takže dál se s nimi ještě počítá. Já nevím, no, tak je to samozřejmě, my jsme se tady zase dostali do nějakých osobních sporů, vy to vidíte takhle, spousta lidí to vidí jinak. Je to parta, samozřejmě bonzovat se nemá, ale oni vám to nahlásí každý ráno 7 hodin, nebo kdy chodí na ten kobereček a podávají vám hlášení,
podle mě je to naprosto bezzubý k ničemu. A to, že je to levnější než městská policie, to jsme si tady zažili, protože takovýho městského policie, jako jsme měli tady, tak to není radši žádnýho. Prostě, nevím se to zvážit. Pan Veselý. Já jsem jenom chtěl říct tomu úklidu, u nás máme zameteno. Máme tla moje žena. A pak jsem ještě... No dobře, no tak ale já jenom říkám, jaký je stav u nás v policii. Pak jsem těm pejskařům ještě, no snažím se s nima hovořit, každému čoplážovi s proměnutím, kdo tady má pejska, je potřeba vysvětlit, že ten exkrement, který on tam tak velkoryse nechá, se dřív nebo později dostane do vzduchu. A vítá vzduchem jako prach a necháme to všichni, dejkají to i jeho astmatický děti třeba. Čili já myslím, že je na ně potřeba nějakým způsobem takhle hovořit. Dám mu pytli, protože on to tam nechá, říká, já dneska nemám pytli, ono nemá nikdy. A já mu vždycky dám. To je všechno. Děkuju. Další připomínky? Pane, já jsem chtěl zeptat, jestli od těch posledních záležitostí nebo těch technických potíží Trionetu s připojením na internet, jestli se od té doby něco změnilo, jestli ten Trionet třeba nějakým způsobem posílil ty, protože nevím, jestli to říkal pan starosta, kdo to tady změnilo, že ta rozvodová soustava je špatným technickým stavu, možná to bylo součástí té zprávy, co se objevila na webu města Hošky, tak jestli se od té doby něco změnilo. A pak jsem se chtěl jenom ne tak zeptat, jako spíš podnět, jestli by šlo, když rozhlas něco hlásí, pak se objevuje na internetových stránkách, jestli by to tam šlo nějak upravit tak, aby to bylo vidět, když najdete na tu úvodní stránku, protože já to tam třeba pak složitě dohledávám a nemůžu to najít, i když to tam je, ale ta cesta je k tomu tak složitá, že to trvá vždycky minimálně tak 4 hodiny, než to najdu. Je to na ten internet já, nebo ty? Můžu. Jo. Já si vemu tu odpověď na ten internet, protože samozřejmě já jsem to zmiňoval, školu to velice trápilo, samozřejmě z důvodu, styku s rodičů, jestliže máme elektronickou žádost, všechny zprávy podáváme prostě po internetu, tak samozřejmě, jestliže se rodiče nemůžou připojit na server do školy, tak to je teda průšvih, protože nevědí, nemají informace o známkách. Jednal jsem s panem Plodíkem, s panem Bakou a s panem Davomilou, což je můj správce sítě. Samozřejmě je složité mu dokázat, že to je vina sítě a Trionetu, samozřejmě pak je taky síť ve škole a tak dále, a tak dále. Stručný závěr je, sítě zastaralá, nevyplatí se mu do ní investovat tak, aby prostě síť běhala líp, to znamená, je tady tak malý počet uživatelů, že on do té sítě nebude investovat. To je závěr, to znamená, a ty problémy jsou samozřejmě v těch uzlových bodech té sítě a oni se ty uzlové body snaží prostě uvést vždycky do pořádku, kolik jim to trvá a informace od něj, že je i dosti složité diagnostikovat, v jakém uzlovém bodu ty problémy jsou. No. A rozhlas jsme si řekli teďka. No, takže mě to taky trápilo, proto samozřejmě jsme šáli k tomu řešení, když škola je přímo připojená vzduchem na úřad, to znamená, ty problémy odpadly. A samozřejmě mě k tomu vodilo ještě další jiné věci, když jsme žádali o dotaci a tam ta konektivita musí být v tomto stavu, jaká je, takže výhledově by jsme nás stejně k tomu řešení dotlačili, ale tohle informace a samozřejmě on do té sítě nechce investovat. Jestli si dobře pamatuju, tak rekonstrukce sítě by stála 12 milionů. To je součást kalendáře. No, tak samozřejmě. A tím se nám musí něco dělat, ne? Jsi teď nerozuměl. S tím se nám musí něco dělat, ne? No musí, on odmítá si, že jo, je to jeho soukromý majetek. Nevím, že jo, ale tak bylo vydáno nařízení na adresu domek městské Briantiny a takový to furt trvá, a když to klekne... Zatím to funguje. To už jsem teďka jednou jiný, jak jsem se vyšel.
Tohle, ty informace, ty skutky s ním proběhly, my jsme se toho snažili vytlačit k nějakému řešení pro město a pro občany výhodnému a síť je jeho samozřejmě. Ty argumenty jste ode mě slyšeli, co jsme s ním jednali. Já to ještě doplním, já si myslím, že ve druhém čísle zpravodaje loňského roku vyšel článek, který jsme napsali s panem starostou, tam to popisujeme dopodrobna, ten problém, a od té doby se nic nezměnilo. Vláda si dala za úkol prostě internet do každé rodiny, ale nejsou schopní sněmovnou protlačit něco, co by mělo jakoukoliv myšlenku a pohli se dál, takže obce to těžko můžou suplovat a stavět nějaké svoje sítě a svoje internety, takže bohužel v tomhletom asi dál se pomoc nedostaneme. Já si myslím, že na řadě jsou ti ve vládě a tam prostě tam je žába na pramení a oni prostě nejsou vůbec schopni se dohodnout na tom, jak by to mělo vypadat. Takže. My jsme samozřejmě mu říkali, že tím tou kvalitou sítě samozřejmě přichází o další zákazníky, ale viditelně ho to netrápí prostě a nějakým způsobem. Je vidět, že to tady chce dostat do útlumu a prostě zbavit se toho a to střelí za mapu a za čau pity. A jsem od něj utek a udělal jsem to, že. Takže další připomínky. Takže nikoho nevidím, takže děkuju, k tomuto bodu se usnesení nepřijímá. Takže můžeme přejít k změnám majetku města, to znamená bodu číslo 7 a prvním bodem je bod číslo 7.1, změna katastrální hranice Hoška Střížovice u Snědovic. Takže byli jsme katastrálním úřadem, který dělá teďka hranice mezi, nebo kontrolují hranice mezi obcemi, tak jsme byli vyzváni k jednání, protože na hranici našeho katastru můžete vidět na obrázcích, ta původní hranice šla v délce asi 150 metrů, šla půlkou silnice. Jo, takže návrh katastrálního úřadu je, že to rozdělí na půl a v té jedné půlce bude ta silnice naše a v té druhé půlce bude ta silnice Střížovic. To je celá úprava katastrální hranice. No, nebudeme mít každý půlku silnice, ale každý budeme mít půlku, každý svůj celou. Pan Veselý asi myslel, že je to teda zásadní informace, která... Ale musí schválit zastupitelstvo. Takže jako zásadní informace to je, z tohoto pohledu. Můžeme usnesení. Prosím o usnesení. Usnesení k bodu 7.1. Zastupitelstvo města schvaluje změny katastrální hranice Hoška Střížovice u Snědovic, které je proprosím. Děkuji. A následuje bod číslo 7.2, změn majetku města, a je to neuplatnění předkupního práva na parcelu číslo 260/13 na sklípek. Město Hoštka prodalo všechny sklípky v minulém roce až na jeden, který je v havarijním stavu a který nám zbyl, který jsme brali zpět do majetku, jestli si na to vzpomínáte. Majitel, který koupil ten sklípek, parcelní číslo 262/13, se rozhodl, že ten sklípek prodá. A protože je na katastru zapsáno předkupní právo město Hoštka, tak se nás jeho advokátka, která to zjistila, dotázala, zda teda chceme uplatnit to předkupní právo.
My jsme to diskutovali už na poradě zastupitelů. Ty sklípky jsme prodali z nějakého důvodu a myslím si, že zase zpět je kupovat nechceme, takže návrh usnesení je ten, že se toho předkupního práva vzdáme. Neuplatňujeme. Nebo neuplatníme ho, my se ho nevzdáme, protože to tam zůstane dál, ale my ho v tomto případě neuplatníme. To tam nebylo ani tak kvůli koupení, kdo se to nepamatuje, kvůli tomu, aby byly zachovány ty portály, ono to omezení je tady z toho důvodu, že jsme nechtěli, aby se tam to změnilo ten charakter. Takže prosím zastupitele, pan Čenfel. Já chci, jenom si myslím, že pan starosta to řekl úplně přesně, jestliže se vzdáme předkupního práva, tak už tam nezůstane. Ten... My ho neuplatníme. On říkal, že ho neuplatníme. Neuplatníme v tomto případě. Zůstává tam zapsaný dál. Dalším ho můžeme uplatnit a koupit ho. Je to tak, no. Zůstává tam zapsaný dál. Já se obávám, že nezůstane, ale to je jedno. Ale jo, je to tak, nový majitel to koupí s tímto předkupním právem. No, tak jsme se všichni dohodli, že to prostě se nezdáme, že nám to dá. A to vypadlo, je dobrý, nechci to nej, je tam každý výroku. Pan Španko. Já se omlouvám, ale tak jsme se dohodli na pracovní schůzce minulý týden, že neuplatníme právo na koupy, ale předkupní právo města přechází na dalšího majitele. Je to tak? Jo. Děkuji. Takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 7.2 zastupitelstvo města schvaluje neuplatnění předkupního práva v parcele číslo 2. 262/13. Kdo je pro, prosím? Děkuji. Dostáváme se k bodu číslo 8 programu různé a prvním bodem je program rozvoje města, který je koncipován na roky 2016 až 2020. Prosím pana starostu. Ano, děkuji. Program rozvoje města na roky 2016 až 2020 obsahuje 7 cílových oblastí, na které navazuje 61 opatření. To je napsáno v tom programu rozvoje. Pokud byste se chtěli někdo podívat, tak ho mám tady sebou. Víceméně ten program rozvoje reaguje na potřeby města v horizontu těch 5 let. Tak, jak jsou tam ta jednotlivá opatření napsána, tak se snažíme je nějakým způsobem plnit. Z těch naplánovaných opatření je jich již 17 splněno, což je nějakých 28%. Dalších 27 opatření je v různém stádiu rozpracovanosti. Jsou to takové akce, které prostě, není to udělat tady tu silnici, ale vyžaduje to nějaký proces, je to nějaký čas, než se dá ta akce říct, že je hotová a uzavřená. To znamená, dalších 44% těch akcí je nějakým způsobem rozpracováno. Mimo ta plánovaná opatření samozřejmě musíme pracovat na těch provozních a údržbových záležitostech města. Řešíme věci, které jsou potřeba udělat, to, co se zrovna vyvrbí. Loni jsme třeba dělali komunikaci ve Velešicích, tam nahoru do kopce, číslo popisnému, nevím, ale je to jedno, prostě to byla akce, prosím, 57. Byla to akce, která plánovaná nebyla, stála nás spoustu peněz, spoustu silí, ale udělala se, přestože není v rozvojovém plánu. No a v neposlední řadě také to není v rozvojovém plánu, rozjíždíme rozsáhlou investiční akci a to je to odkanalizování Malešova a Velešic. To je zhruba všechno, pokud chcete nějaké detaily, tak se ptejte. Děkuji panu starostovi, připomínky za zastupitelům, občanům, pan Perna.
Teď jsme slyšeli, že nějakých 27% z toho plánu je hotovo, z toho programu rozvoje města, a 40% je ve stádiu zpracovanosti. Tady na tom jsem se podíval, na to plátno, nebylo by možné dostat nějakou písemnou informaci nebo mailový podobě, ten je hotový, ten. Já nechci žádný román Bojáska, jo, ale to nějakým způsobem konkretizovat. Takhle je to hodně po všech, hodně všeobecně. Jenom se ptám, jestli je to ve vašich silách. Určitě to v silách je. Scháněl jsem již několikrát člověka, který, nebo dámu, která obhospodařuje ten server s programy rozvoje, ale bohužel jsem ji nesehnal, protože si myslím, že v tom programu jde i nějakým způsobem vyhodnotit ty jednotlivé akce, když tam budou napsat, tak musí ti vyhodnotit. Pokud to nepůjde přes portál, tak to udělám ručně, tak jako to mám tady. Bylo by dobře, kdyby se podařilo tu dámu sehnat. Zaškrtám ručně, oskenuju, pošlu, to je taky možnost, ale nerad pracuju pěšky a ručně. Takže pokud by vás zajímal některý konkrétní, který jsou splněný, tak samozřejmě můžeme. Výstavba nového mostku přes Obrtku splněno. Nové autobusové zastávky, splněno, obnova údržba vývěsek, splněno, zbytov Hořka, zbytov Malešov. Takže pokud se mi to nepodaří přeprat přes server, tak to udělám ručně, pošlu, nebo do příště si to vydržím. Děkuji. Vidím, že žádné další připomínky. Takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 8.1. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace o plném programu rozvoje města na roky 2016 a 2022. Prosím. Děkuji. Dalším bodem číslo 8.2 je program rozvoje sportu na roky 2017-2021. Zpravodajem k tomuto bodu jsem já. Takže přes krátkou dobu platnosti nebo od schválení toho programu rozvoje sportu jsem rád, že projevil životaschopnost. Funguje tak, jak bylo záměrem, přibývají nové dílčí projekty, pomocí nich je směřována podpora těm subjektům nebo těm občanům, kteří tu činnost již realizují dlouhodobě, to znamená, je to opravdu podpora činností, které běží a které jim mají při té jejich činnosti pomoc. Přibyly nám tam projekty na multifunkční halu, o kterém je pan starosta, pak na běžecké lyžování celoročně, o kterém jsem já, na příměstský tábor, o kterém je zástupkyně školy paní magistra Ratojová a paní Šupová, hospodářská školy, a dál tam je projekt na plavecké závody o pohár ředitele školy, o kterém je pan bakalář Mikuláš a já. Takže všechny ty projekty nejenže slouží teda k podpoře těch činností samozřejmě, ale slouží tak, jak jsem již avizoval, jako i žádosti o dotaci z ministerstva školství anebo z krajského úřadu. Takže v rámci toho programu sportu byly již podány 3 žádosti, jejich základem jsou tyto projekty o finanční podporu. Co je rozpracováno, jsou rozpracovány, nebo plánuju rozpracovat dále projekty na nohybalový turnaj, tenisový turnaj a na podporu zájmového útvaru gymnastiky, který vede paní Kalová, ten je prakticky v závěrečné fázi. Máme vyjasněno, co by požadovala, chodí tam 25
dětí hušteckých, to znamená velké množství, takže specifikujeme tu podporu do více let, protože samozřejmě to gymnastické nářadí je velice drahé, takže jsme to rozdělili na různé roky, ale úspěšně jsme se nějakým způsobem na tom dohodli, na prioritách, takže ten projekt doplním do programu rozvoje sportu. Dále myslím, že ten program rozvoje sportu splnil to, aby ta pomoc byla dávána účelně a hospodárně, jak jsem již řekl, jsou to činnosti, které běží dlouhodobě, není to nic nahodilého, to znamená, že předpokládám, že jestliže ty činnosti zastupitelstvo města podpoří, že ty zájmové kroužky, ta činnost bude pokračovat i dlouhodobě a dále. Takže to je ode mě všechno. Se můžu poprosit o to též. Určitě. Já mám teda jenom takovou služu, jakožto pomalu nejstarší. Já si myslím, že by se měli řediteli to poděkovat tady veřejně, protože se tady toho ujmul, protože zrovna dneska mi tam maminky si stěžovaly, jak jsem říkal, jak jejich děti ve štětí tady nechtějí vůbec jít ven a jak ta, já vím, že ty naše taky ne, ale prostě začal to tady ředitel dávat do nějakého smysluplného rámce a to a myslím, že ho musíme podporovat, takže bychom měli tedy, kdo co může udělat i ze svých zkušeností, znalostí jednotlivých jako i kategorií, pan Veselý taky dával nějaký návrh. Já jsem přesvědčena, že je to moc dobrá věc. Já děkuju, ale samozřejmě s tím souhlasím, je to o poděkování všem těm, kteří tu činnost dělají všichni zdarma ve svém volném čase. Vím, ať to je florbal, ať to je posilovna, ať to jsou dětské dny, nevím, zapomněl bych určitě na nějaké akce, takže ten výčet je strašně dlouhý, znám, všichni to dělají zdarma, podílejí se na tom různé organizace, hoštecké děti, Mája a tak dále, takže ta podpora a ty lidi to dělají, a většinou ty lidi neustále ti samí, takže jsem rád, že teda to dělají a že vlastně je můžeme i v rámci toho programu rozvoje sportu podpořit. Takže prosím o připomínky. Pan Čemcel. Já jsem chtěl jenom připomenout, že tady existuje taky TS Sokol Horka, který moc v tom programu se nevyskytuje, ale je tam celá řada aktivních funkcionářů. Ne teda všichni to dělají úplně zadarmo, ale většina z nich zadarmo. A ty to dělají pravidelně, cílevědomě, účastní se okresních soutěží, takže prostě oni musí soutěžit. Takže patří poděkování těm trenérům a funkcionářům TS Sokol Hoštka, protože ty to skutečně dělají prostě pravidelně, několikrát v týdnu, několik hodin věnují svůj čas na oltář cti města Hoštky, takže aby se na ně nezapomnělo. Určitě nezapomnělo, já jsem nás na schůzky v tvorbě toho programu rozvoje sportu zval. Ano, zval jsem osobně na veřejném zastupitelstvu všechny zastupitele, takže i vás, kdo jste přítomen, pane inženýre, zval jsem pana Jelínka. Mluvil jsem, takže byli jste pozváni, to znamená, není problém, ale není nic o tom, samozřejmě já s vámi souhlasím, ta činnost je, jako všechna činnost, záslužná, pokud chcete si na něco zpracovat dílčí projekt na podporu, tak ano, ale že hoštecké děti jsem také nezmiňoval, protože dostávají tu podporu. Nechci říct automaticky, ale dostávají zvlášť mimo ten program rozvoje sportu, takže nejmenoval jsem kinology, že jo, ale ty taky tam mají v tom programu rozvoje sportu, chtějí tam dodat svůj dílčí projekt, takže není problém. Já bych to jenom doplnil, že jsme se s panem trenérem, jak se jmenoval? Hanušem. S panem trenérem Hanušem jsme se snažili udělat jeden projekt, to znamená nějaké zimní soustředění pro děti s tím, že bychom z toho programu rozvoje sportu tam byli schopni nějaké peníze tak jako do jiných programů alokovat, ale pan Hanuš nakonec řekl, že nedokáže sehnat zbytek peněz, tudíž, že od toho ustupují. Takže nezapomněli jsme na té Sokol, snažili jsme se jim nějakým způsobem pomoci a vystříc. Opravdu dveře jsou otevřené, takže kdykoliv, s čímkoliv. Takže děkuju, další připomínky.
Takže nikdo, můžeme teda přejít k dalšímu bodu. Jo. Omlouvám se, prosím, o usnesení. Usnesení k bodu 8.2. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace o plnění programu rozvoje sportu na roky 2017-2021. Prosím. Děkuji. Takže dostáváme se k bodu číslo 8.3. A je to vývoj dluhu na nájemné a služba bytů ve vlastnictví města. Stav je víceméně setrvalý, výsledky za únor ještě nemám, ale platí pořád to, že neplatiči dostávají smlouvy na 3 měsíce. Byl jsem vyzván, abych upřesnil, nebo abych některé ty věci dotáhl do konce, tak já musím říci, že bylo k dnešnímu dní vystěhováno celkem 6 nájemníků, kteří neplatili. Další 3 byly přestěhováni do menších bytů s nižším nájemným a z toho nakonec 2 byly také vystěhováni a u dalších 2 ještě pracujeme na tom, aby buď začali platit, anebo aby naše byty opustili. Dnes to vypadá tak, že dle toho seznamu dlužníků, který máme, tak ještě pořád 10% nájemníků má trvalé problémy s platbami nájemného a služeb. Potom ještě jsem teda spočítal, jak nám to vychází, to naše bytové hospodářství a výsledky za rok 2016 ukazují následovně. Příjmy z bytového hospodářství byly 3 793 000 korun, náklady 3 081 000 korun, z toho bylo 331 000 investováno do oprav a údržby. Musíme tam samozřejmě započítat i náklady na provoz domu s pečovatelskou službou, což bylo dalších 556 tisíc korun. A to znamená, že součet nákladů na bytový fond je 3 647 tisíc korun. Samozřejmě náš bytový fond stárne, tudíž bychom tam měli počítat i odpisy. Odpisy se počítají v našem účetnictví a vychází na 520 tisíc korun. Dole je poučka z učebnice ekonomie, co je to odpis. Jo, odpis je částka, která vyjadřuje opotřebení majetku morálně nebo fyzicky za určité období, protože odpis představuje snížení ekonomického prospěchu ve formě poklesu aktiv. Jedná se tedy o náklad, takže my to musíme počítat do nákladů, protože my ty peníze budeme muset do toho bytového fondu nakonec investovat. To znamená, že náklady včetně těch odpisů jsou vyšší než ty příjmy o 374 tisíc korun. Takže prosím? Říkám, to by bylo, aby jsme se k tomu takhle nedobrali. A jak? No. Tak jak jsi to napočítal? No já jsem tady slyšel čísla, jakože 1,5 milionu ročně vyděláváme na těch bytech a že žádný a nemáme prodávat. O tom, že to tak není, protože my v podstatě do toho ještě 200 tisíc musíme vrazit. To jsou čísla, které jsem si nevymyslel. Ty jsou z roční uzávěrky. Ano, z roční uzávěrky a poučka z ekonomie. No samozřejmě. No dobře, tak když nebudeme počítat odpisy, tak na tom vyděláme kolik? 150 tisíc korun? Dobře. Ale nesmíme zapomenout na to, že nás čekají investice dalších 5 letech nebo 6 ve výši minimálně 5 milionů korun. Vyměnit kotle, nejenom plynový, ale i ty uhelný, co máme v těch bytech. Zateplit minimálně 2 bytové domy, 19 zralá na rekonstrukci, vyměnit vodoměry. Jako, jo, to prostě 5 milionů korun, jen to zasviští. Já tomu rozumím, jo, takže víc, jako s těma opravama jsme mohli začít dřív a ne teď. A proč jste nezačali dřív? No, nevím. No, tak jako,
potom to je asi, prostě já jenom tím chci říct, že ten bytový fond v žádném případě není výdělečný, jak tady bylo prezentováno a je prezentováno po obci, prostě. Není to tak. Čísla si můžete zkontrolovat. Všechno. No, ještě tady mám tabulku vývoje dluhu, tam protože nemám poslední číslo, tak mezi měsíčně došlo k nějakému poklesu 15 nebo 16 tisíc korun. Vývoje je takový, jaký je. Ještě se tam na jednu věc. Asi pan Čenfeld byl před vámi, jestli se dobře bylo. No, já bych chtěl tomu, protože tady jsem říkal o tom já, že v minulosti ten bytový fond vykazoval ziskovost a my jsme k tomu měli dokonce zprávy. Ze správce bytového fondu Strajku jsme dostávali každoročně zprávu, kde tahle ta čísla byla. Já to dohledám a klidně to tady ukážu. To černý nábyl, chtěl bylo. A jako tady tvrdit o tom, já rozumím, co to jsou odpisy, znám to, ale druhá věc je ta, že celou řadu věcí jsme získali z dotací. A do budoucna počítáme, že taky celou řadu věcí uděláme z dotací, například zateplení. To není pravda, že jsme nic neudělali. Tady třeba ten bytový dům vedle pošty se zatepl například, ale takových věcí bylo víc, dělalo se to postupně. A to chci říct, že ty dotace pořád některý budou, že na základě nich můžeme investovat do bytového fondu. Ale co říkal pan starosta, co se týká těch nájemníků, tak ta situace podle té tabulky, kterou jsem já dostal ke konci roku, se nelepší. Ta situace. A těch problémových nájemníků je víc než 10%. Já odhaduju, že jich je tak 20% těch problémových nájemníků. Pan Terna. Já jsem, nebo starosta tady říkal, že se podařilo vystěhovat. To znamená, vy jste otevřeli dveře, řekli jste, zvládli si rance a oni odešli, nebo se vám podařilo. Takhle to bylo. Ano. Otevřeli se dveře. Ano. Dostali, ne, dostali výpověď a normálně se odstěhovali. No tak, jako, tak snad to má nějaký proces, ne? Tak to je rozdíl samozřejmě, že jo. Já jsem si představoval tak, jak jste to tady říkal, že prostě jste otevřeli dveře, vykopali jste je odtamtud, zavřeli jste, odblešili, odštěpinovali a tak dále. Víš, že to tak nejde. Ale no ne, no tak je to takhle prezentováno, že jo. To je všechno. Paní Národníková. Já jenom změní, dům vedle pošty se nezateplil, ten není zateplen. Tak fasáda se opravila. No, letos se opravená a fasáda, ale není zateplená. Ne, ne, to se dělala omítka, to se nenatíralo. Do náměstí. Jenom abychom to upřesnili. Opravoval se teďko. Dále, takže prosím další připomínky. Pavle. Já jenom se mi zdálo, že největší problém je s těma odpisama. Ale odpis je přece normální součást každého biznesu a podnikatel, který by nepočítal odpisy, tak je velmi lehkomyslný a velmi dobře bankrotuje. To prosím je celá normální součást jakéhokoliv podnikání a myslím, že toto podnikání také do toho patří. Ještě můžu technickou, jo, to obce nedělali odpisy, do kterého roku mají se kupovat. Tak třeba 4 roky, že jo, je to, co se dělají. To je možná už díle, jenom to tady vysvětlil, že to ten terek, co vykazoval, je bez odpisů, že my jsme odpisy neuplatňovali, nemohli dělat. A pak přišli na řeji, tak jenom na vysvětlenu, ale pan Žižel. Ne, já taky technickou poznámku na pana Marcelého, ale přeci město tady není od toho, aby podnikalo s bytovým fondem. My nejsme podnikatelé v klasickém smyslu. My máme hospodařit řádně. Ano. Takhle je to v zákoně. A starat se o občany. Každý dobrý hospodář, pardon, já se hlásím o slovo. Pavle. Abych nebyl napomenut. Každý dobrý hospodář musí přece s tímto výhledem pracovat. To se nedá nic dělat, takový je život. Život je pes. Takže paní Bauerová. Já se jenom zeptám k těm dluhům, jestli město někdy přikročilo, jakou dělalo návrh, že spousta těch lidí rozumím toho dluží, že jsou to sociálně slabí občany, nebo jak se to dneska správně nazývá. Jestli jste někdy zkusili třeba na ty dávky, co dostali, částečně sáhnout, protože to se taky dá. Znám, možná někdy křičete, nesmíme občanům a tak dále, ale znám tu, nevinuji tu dlouho, 3 roky, ale znám už několik občanů,
kteří teda pobírají sociální dávky, venku se sedí dlouhý kouř, jedno k druhému, lahvička něčeho dobrého a nemám na zaplacení. Nejsem přítelem toho, že teda všichni ne, určitě ne, ale jestli vím, že ještě z jiného starostování ne ve Vrutice, ale v jiných obcích, starostové zkrátka to udělali tak, nebo zařídili tak, nebo komise, která se kolem toho stará, že teda částečně se šáhnou na dávky, které dostávají, aby se alespoň malinko, 200 za měsíc sebrat a tak dále. Je to velká práce papírová, ne? Prosím, já vím, o co se mi, ale jestli jste zkusili někdy takovou věc. Pan starosta? Já na to budu reagovat. Pokud má rodina 4 nebo 5 dětí, tak má určité nezabavitelné částky a některé rodiny mají 5 a více exekucí, takže podali jsme žádost o exekuci v některých případech a byli jsme jenom několikátí v řadě prostě, jako, takže takže náš sociální systém je tak vynikající, že v podstatě dokáže z toho, že si pořídí rodina děti, jim dokáže zajistit živobytí, aniž by chodili do práce. Takže bohužel tak je nastavený sociální systém u nás. Paní Mospirová. Jenom technickou věc, samozřejmě jsme to dělali, v době, kdy nám to zákon umožňoval, pak se to změnilo, že ten dotyčný musel s tím souhlasit. Takže to trvalo tak rok, než na to přišli, že s tím nemusí souhlasit a tím pádem to zvadlo. Jo, takže to jsou, a to kdyby to bylo jenom, řekl, že oni přímo přijdu a stěžou si, že můžou platit, protože si koupili domácí kino. Počítače. Opravdu, domácí kino si koupili, jsme tam seděli konec. Dobrý, takže já myslím, že to, tento problém asi nevyřešíme. Koukat na kino. Ale to se ta paní první, že jí pomůžete, že jí nevystěhujeme. Zákonem, že aby teda ty dávky nebyly takové. Já můžu potvrdit, že se nedaří ani sáhnout na ty dávky, aby dětem platili obědy ve škole. Takže s tím ty rodiče opravdu musí souhlasit. Takže asi obrečeli. A navíc ještě tím, co vystěhujeme, tak mají tolik exekucí, že je vystěhujeme a dluhy zůstanou. To si musíme přiznat, že oni nikdy nezaplatějí. Nemusí, protože ty jsou tak dlužní všude, že i když je vystěhujeme, tak jsme rádi, že jsou plně, že ty dluhy nevzrůstají. Ale to neznamená, že my je z ní dostaneme nějakou exekucí. Z 90% minimálně. Ale nic já už nechci držovat, protože to všichni víme a to bychom to přečili. Takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 8.3. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace o bytové problematice a vývoji dluhů na nájemném a službách bytů ve vlastnictví města. Kdo je to, prosím? Děkuji. A následuje informace o řešení zabezpečení provozu sportovního centra. Takže prosím pana starostu. No, to je jeden bod, který je už z minulého zastupitelstva. Situace ve sportovním centru je taková, že bývalý nájemce, nebo on tam ještě funguje, skončil svoji činnost 28. února letošního roku s tím, že teda probíhalo výběrové řízení již v pořadí druhé, v tom prvním za nezměněných podmínek se nikdo nepřihlásil do toho prvního, to druhé, které bylo někdy do konce února, se přihlásili dva zájemci, ale pouze jeden splnil podmínky nebo měl v pořádku doklady, takže výběrová komise se nakonec shodla na tom a doporučila radě města, aby se to výběrové řízení zrušilo a aby se vypsalo nové za upravených podmínek. Ta výběrová komise byla složena z 5 zastupitelů a 8 zástupců veřejnosti. Jenom aby bylo jasno, kdo tam všechno byl. Třetí výběrové řízení bylo teda vyhlášeno 9. března.
bude vyvěšeno nebo uzavřeno bude poledne pátek 24. března. V pondělí by se měla sejít, myslím, že je to 27. by se měla sejít výběrová komise a měli by teda rozhodnout. Věřím, že těch nabídek nebo těch zájemců bude více, protože jsme teda nepředepisovali tam žádnou cenu, ale bude se hodnotit nabídnutá cena, zkušenosti s podobným nebo stejným zařízením a podnikatelský záměr. Myslím si, že nám jde především o to, aby to fungovalo, proto jsme i tam dali váhu na 20% na cenu, 40% a 40% na ten podnikatelský záměr a na ty zkušenosti. Takže to je jenom informace k tomuto. Takže prosím o připomínky. Žádné nejsou, takže mohu poprosit. Pan Petlal? Ten bílý nájem se teďka teda platí celý město. Ještě nejprve. Máme smlouvu o zajištění provozu, tak jako to bylo na začátku po vašem odchodu. Výnosy se odvádí do rozpočtu. Prosím? Výnosy odvádí do rozpočtu, nebo teďko. No, ano. Takže prosím, počkejte. Pokud něco vydělá, tak to musí vynést, protože je to klasicky vlastně jenom to zajišťuje provoz tam. Když něco vydělá, tak je to... výnosu, ale z čeho? Současnění určitě ne. Z činnosti něco tam má. Tak je jedině z petitonu. Z činnosti, ano. Takže to není tak, že pokračuje v té smlouvě, která byla do těch zavřená? Ne, ne. Jenom zajišťuje provoz. Je tam uzavřená smlouva, jako byla vlastně po skončení Gottwaldovi, kteří se utvěli hrát na to před, jako dřív, než měli, tak byla taky uzavřená smlouva. To chceme, aby se to urychlilo, takové nevýhodné. Ale je zajištěný provoz. Usnesení? Takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 8.4. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace o řešení zabezpečení provozu sportovního centra. Kde prosím? Děkuji. A následuje bod číslo 5, výroční zpráva o poskytování informací. Výroční zpráva dle paragrafu 18.6/99 sbírky je to za období 1.1. až 31.12.2016. Poskytnutí informací je prováděno v souladu se zákonem. Dle uvedeného zákona podání písemné informace bylo požádáno ve třech případech. Nebylo učiněno žádné rozhodnutí, odmítnutí žádosti, žádný soud, sankce a jiné problémy v souvislosti s uvedeným zákonem nevznikly, nebyla poskytnuta žádná výhradní licence a nebyla podána žádná stížnost při vyřizování žádostí o informace. O tuto agendu a evidenci se stará a je pověřená paní Jana Doležalová. Průběžně vznášené dotazy ústně, telefonicky či mailem jsou vyřizovány příslušnou pracovnicí městského úřadu obratem. Pokud se to někde zadrhne, tak je to určitě v zákonné lhůtě, protože se musí třeba něco dohledat nebo něco takového. Dotazy mohou občané rovněž vznášet na zasedáních, což se tady děje většinou, nebo jsou zodpovězeny také, buď to na místě, nebo potom písemně po zasedání. Takže to je zhruba všechno v té zprávě. Jsou využívány ještě i schránky na budově městského úřadu a tak dále. Takže děkuji, připomínky zastupitelů a občanů. Takže možná usnesení. Usnesení k bodu 8.5. Zastupitelstvo města bere na vědomí výroční zprávu o poskytování informací dle paragrafu 18
zákona 106/1999. Prosím. Nemáme ji schvalovat? Schvalovat. Tam je schvaluje. Aby to máte ale na vědomí. No, tam je Šnuber, takže prosím o opravu usnesení. Děkuji. Omlouvám se, moje chyba. Mohu ještě jednou? Co je? Usnesení bude 8.5. Zastupitelstvo města schvaluje výroční zprávu o poskytování informací dle paragrafu 18 zákona 106/1999 sbírky. Byl to prosím. Děkuji. Dalším bodem je schválení obecně závazné vyhlášky číslo 1/2017 o shromažďování a likvidaci komunálního odpadu. Takže prosím pana starostu. Obecně závazná vyhláška číslo 1/2017. Tato vyhláška, která se týká teda shromažďování likvidace komunálních odpadů, reaguje na změny, částečně na změny v legislativě, ale reaguje i na změny ve městě. Otevřením nového sběrného dvora a vybudováním dalších dvou míst pro tříděný odpad se změnily podmínky, které si rovněž vyžádaly opravu té obecně závazné vyhlášky. Ve sběrném dvoře se dají dnes odevzdat veškeré odpady, včetně biologicky rozložitelného, za poplatek, všechno je bezplatně, za poplatek se tam dá odevzdat stavební suť, je to korunu 50 za kilogram nebo jak chcete 1500 korun za tunu. Tomu biologicky rozložitelnému odpadu, o kterém byla diskuze i na minulých zasedáních, tam je několik možností jeho likvidace. Za prvé, sběrný dvůr, je tam přistavený trvalý kontejner, takže dá se odevzdávat tam, spousta lidí už tam jezdí, odevzdává. Potom jsme ještě zanechali částečně ty velkoobjemové kontejnery, co byly přistavovány, to znamená takovýto velký stříhání na jaře a na podzim, takže dvakrát na jaře a dvakrát na podzim budou ještě velkoobjemové kontejnery ve všech místních částech. A potom budeme střídat ten náš valník obecní, co máme. Takže jednou za 6 týdnů prostě vyjde ještě zase řada na každé to stanoviště. Další z možností, kterou začali tady naši občané využívat, je svoz přímo od domu, to znamená, jsou to ty velké popelnice 240 litrů, kde je napsáno bioodpad, jsou perforované, vývoz jednou za 14 dnů. Tato služba je spoplatněna, je to 71 korun za jeden vývoz, za rok je to na základě podepsané smlouvy, za rok je to asi 1065 korun, podle toho, kolik těch vývozů bude, jestli bude ještě o jeden víc, tak to může být. Vychází to tak ale všechno. Takže 1065 korun za rok a je to až od domu. Každých 14 dnů, ano. Je to napsáno i v té obecně závazné vyhlášce. Dostali jste ji tady, pokud si chce někdo přečíst, máme ji tady k dispozici. A myslím si, že smlouva je schválená odborem dozoru ministerstva vnitra, takže neměly by tam být ani chyby, ani žádné nesrovnalosti. Vyhláška. Pardon, obecně závazná vyhláška. Tak, dotazy nějaké? Pan Čenfeld. Já jsem se chtěl jenom zeptat, proč jste nešli cestou novelizace, protože v podstatě ta
vyhláška je stejná jako ta minulá z roku 2015. Tam hodně maličko se to změnilo. Možná, že by to bylo jednodušší, než schvalovat celou jakoby znova od začátku. Protože nám to tak doporučil odbor dozoru ministerstva vnitra. Další připomínky? Pan Gotván. Od biologického odpadu, tam se počítá teda do toho celého roku plus ty kontejnery, plus ty vaníky. A jinak 15x za 14 dní, to není celý rok. To biologicky rozložitelný odpad se sváží od dubna do listopadu, nebo do konce října. Ještě jsem tam doplnil tabulky, jak si stojíme s platbami za odpady. Třídění nás stojí 250 000, to znamená ten tříděný odpad na těch stanovištích. Občané, kteří platí, nemáme místní poplatek, to všichni víte, takže si můžete vybrat, kolik zaplatíte. Takže občané nás stáli v roce 2014 dalších 135 000, takže pro město to bylo minus 385 000. V roce 2015, kdy jsme začali s větší intenzitou vozit ty velké kontejnery s tím biologicky rozložitelným odpadem, tak už nás likvidace odpadů stála navíc 474 000 korun, skoro 500 000. A v loňském roce to bylo 438 000, takže město doplácí na likvidaci odpadů nějakými procenty doplácí. Zatím to tak necháváme, protože pokud bychom zavedli místní poplatek, tak by to bylo zdražení pro většinu obyvatel, ale ono s novým zákonem o odpadech nás to možná, nebo s největší pravděpodobností stejně čeká. Zákon o odpadech byl diskutován na krajském setkání. Zřejmě už se do konce tohoto volebního období nepodaří schválit s největší pravděpodobností, protože k němu bylo asi 400 pozměňovacích návrhů a už nevědí, co bylo na začátku a čím vším to prošlo. Takže to je z mé strany k odpadům všechno. Pan Čenfeld. Já bych jenom doplnil pana starostu v tom, že záleží, jakou strategii si město zvolí nebo obec zvolí, protože jsou města nebo obce, kde občané neplatí vůbec nic a mají likvidaci odpadu zdarma. Ano, třeba u Kubery. Teplice. To bychom mohli předlouho mohli. Ano, děkujeme za radu. Ne za radu, já jsem řekl, jak to je. Vy jste říkal, že se nevyhneme zdražení, tak já jsem na druhou stranu řekl, že někde to mají zadarmo. Někde to mají zadarmo, to je pravda, ale... Takže to není zadarmo, pardon, se to platí město, co si budeme říkat, že to zadarmo? Ne, pro občany. To není, občany jsou občany města, tak se na to neuvědomí chodník, nebo sportoviště, co si budeme tady lhát? To není zadarmo. Já jsem řekl, že jakou přijmou strategii. Jo, ano. Tak já si myslím, že je výchovný, aby něco lidi platili a zase není tragédie, že po milion do toho dáváme. Já se vrátím jenom k tomu zmiňovanému zákonu, který se zřejmě neschválí, protože tam je snaha o to, aby všichni platili. Povinně prostě. Takže... Pak budou dělat ty větší bodle, to je lobby těch spádek a to není cen. Usnesení. Takže mohu poprosit o usnesení? Ano. Usnesení k bodu 8.6. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2017 shromažďování a likvidace komunálních odpadů. Kdo je pro, prosím? Já mám připomínku. Není potřeba zrušit tu předešlou vyhlášku. Je to tam napsané. Ale jako usnesením zastupitelstva. Tím, že je schválena to znění této vyhlášky a tam je psáno, že se ruší, tak se to schválí. Já vím, ale jestli by v usnesení nemělo být, že rušíme vyhlášku číslo 2/2015. Si bych ho tam dělali. Tak tam jdu. To není nic proti tomu. Ale tím, že je to tam v té vyhlášce, ale je to takový. Jo, a zároveň je ruší.
zakazuje vyhlášku. Ne, musíme tu jednu zrušit a druhou schválit. Když je to tam napsané. 2/2015. Je to určitě správně. Takže můžu ještě jednou? Ne, pojďme. Dvakrát nás pan poslanec ohlídal. Děkuju panu Šimfeldovi, usnesení bod 8.6, zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1. Co to přečistí, kdo jde místo mě? No. Za chvilku, jo? Jo, tak můžete. No. Chytré většině to je... Usnesení bodu 8.6, zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2017. Zrovnažování a likvidace komunálních odpadů a zároveň všechno ruší vyhlášku číslo 2/2015. To je pro, prosím. Dalším bodem programu je zpráva o činnosti finančního výboru, takže prosím předsedkyni finančního výboru paní Papirovou. Finanční výbor pracuje ve složení Papirová, inženýr Drož, Martin Španko. V tomto volebním období zasedal finanční výbor 6krát. Náplň práce vyplývá zákon, nebo ta čísla pouze zákon o obcích a dalších souvisejících právních předpisů, zejména zákon o rozpočtových pravidlech a zákon o finanční kontrole. Ve své činnosti se finanční výbor řídí plánem práce, schváleným zastupitelstvem a pokyny rady města. Projednávané a kontrolované záležitosti jsou to příprava a projednání návrhu rozpočtu města, projednávání závěrečného účtu před zveřejněním, projednávání výsledků kontrol, které byly provedeny pracovníky různých institucí, například krajského úřadu a dalšími kontrolními orgány, dále veřejnoprávní kontrola hospodaření ZŠ a MŠ s prostředky poskytnutými nezajištění provozu školy a školní jídelny, provádí kontrolu čerpání dotací, které byly organizacím a spolkům poskytnuty z rozpočtu města na základě veřejně právních smluv, provádí kontrolu průběhu inventarizace majetku města, zejména projednání navržených odpisů majetku, spolupracuje s vedením města, jak s městským úřadem a pracovníky nového podniku při řešení dluhu na nájemném. Průběžně je prováděno sledování, jak se plní schválený rozpočet, sledování výstavby různých akcí a financování vybraných investičních akcí, vybraných, bylo to například sběrný dvůr a rozšíření mateřské školy, provádí namátkové kontroly pokladny městského úřadu, tomu se také ze zákona. O všech jednáních je pořízen podrobný zápis a zjištěné skutečnosti jsou zapsány v usneseních k jednotlivých projednávání problémů. Zápis obdrží k připomínkování kontrolovaný subjekt členové finančního výboru. Po dopracování připomínek je zápis podepsán a předložen radě města. Všechny zápisy jsou uloženy na městském úřadě. Tyto zápisy jsou předkládány kontrolnímu orgánu v průběhu auditu hospodaření města. Členové finančního výboru se aktivně podle svých schopností a zkušeností zapojují do dalších záležitostí města, dávají své znalosti k dispozici při přípravě výběrových řízení, projednávání investičních akcí, při řešení záležitostí životního prostředí, dávají podněty dalším výborům a komisím. Zúčastňují se svolených jednání a plní dané úkoly. Jako předsedkyně kolegům za jejich obětovou práci děkuji. Já děkuji předsedkyni finančního výboru podrobnou zprávu a prosím zastupitele o připomínky. Takže žádné, takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 8.7. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti finančního výboru. Kdo je pro, prosím? 13. Děkuji. A následuje bod, jehož obsahem je informace auditu Ministerstva práce a sociálních věcí a zajištění sociálních služeb. Takže poprosím pana starostu. Tak
Zprávu nemám připravenou, tak ji řeknu z hlavy. Mám ji připravenou v hlavě samozřejmě. Byli jsme podrobeni namátkové kontrole, dopředu neohlášené z Ministerstva práce a sociálních věcí. Tato kontrola se zabývala zkoumáním našich sociálních a pečovatelských služeb. Přijeli tři dámy, strávili tady tři dny a vydali 51 stránkovou zprávu této kontroly. Na začátku jsem je několikrát upozorňoval, že celou pečovatelskou službu a sociální služby hradí město Hoštka ze svého rozpočtu, že jsme dosud nedostali od nikoho ani korunu. Takže protože někdy ke konci tak tam jako říkali, že správní řízení a takovýhle nějaký ty, že by s námi mohli zavést. Takže jsem jim to několikrát důrazně zopakoval. Nakonec ta zpráva, nemám jí, mají sociální pracovnice, v té zprávě teda jsou některé dílčí pochybení, jakože třeba nám chyběl datum ve smlouvě, uzavřené smlouvě o pečovatelské službě, nebo že znění neodpovídá přesně paragrafu 91 odstavec a že pečovatelka by měla vést záznamy o práci s klienty po minutách, tak aby, když účtuje 30 minut, tak aby klient věděl, co všechno. Jsou nadlidský úsilí. No, přijeli tři dámy a tři dny nás tady z toho zkoušeli. Takže nicméně pochvalovali si, že po praktické stránce to je všechno dobrý, že klienti jsou spokojení, že prostě praktická stránka je dobrá, ale ty papíry občas tam něco pokulhává, takže jsme slíbili, že to odstraníme, no a doufejme, že budeme mít dalších 50 let zase pokoj, protože říkali, že tady ještě nikdy kontrola nebyla, takže že padla řada na nás. Takže prošli jsme bez větších pochybení, jsou to většinou drobnosti, takže ty odstraníme a budeme v ažuru. Tak, to je všechno. Prosím o dotazy k tomuto bodu. Pan Čenfel. Já jenom, proč tu zprávu tady nemáme k dispozici? Nemáme, protože má sociální pracovnice a nestihla mě vrátit. No, jako to můžeme jednat, když nemá. Tak věříme panu starostovi, že nás informoval. To jsme jenom na takže... Já ji oskenuju a pošlu. Ne, já ji nechci. Takže prosím o usnesení. Usnesení k bodu 8.9. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace auditu MPSV o zajištění sociálních služeb. Kdo je pro, prosím? Zdržel se? Děkuji. Tak, jelikož náš program byl vyčerpán, takže bych poprosil pana starostu o závěrečné slovo. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté, dovolte mi, abych vám na závěr poděkoval za konstruktivní přístup k dnešnímu jednání. Panu Schoenfeldovi děkuju za věcné připomínky, které nás ochránily před nedostatky, případně v zápisu a v usnesení. A vám všem bych chtěl popřát hodně štěstí, zdraví. Teď bude už jaro, tak začneme konečně taky sportovat. A další zasedání zastupitelstva města bude někdy v červnu. Nevím přesně, jak to už bude hezky zkrátka. Už bude hezky před prázdninama, někdy kolem 15. června. Takže děkuju za pozornost, že se s vámi loučím a mějte se krásně. Zase příště.